Tak. Můžeš jet a můžeš mluvit. Nemělo by to blbnout. No, jo. To už to zapnu znovu? Jo. Zkus to refreshnout, jestli se to navázalo. Čekaj. Jednou rukou řídit. Jednou budeš čoukat. Šoukat. Bylo by dobrý, kdyby taky jakože někdo napsal třeba Béďa, jestli už tady jsou šici. No lidí. Aj. Nikdo tam není, ale je to No funkční. už je to v pohodě, že? Jo. Či very good. To je nějaký lepší rádio. Jo, tady to je dobrý rádio. Co to je za vlak? To taky jsem měl, no, v té hře. 28. 34, 41 ty FPS lítají. No mě taky, já nevím proč, ne, je prostě jako tady na tom serveru, nebo já nevím čím to je. Serverem. To je 1.40. Normálně to je 1.6, jo. Počkej, oni po nás jde policie? Tak řiď. Chápeš to? Já vítej Béďo zpátky. Ale Jorby otevřel z té dveře, to bych nečekal. Hele, zabijem týpka, tam před námi je týpek nějaký. Mám střílet? Pojď. Jo. On je běžky, pojď, Já ho trefil. Netrefil. No, jsme mrtví. Hej, proč to auto jede tak špatně? Hej, co to je? Musíš pustit řidiče k tomu. Hej, ale to nejede. Proč mi to tak zatáčí špatně? To řidiče pust k tomu. Letadlo, je mi nabralo tady. Máš letadlo, jo. Je mi nabrali týpci letadlo. Kámo. Počkej, já mám svoje letadlo a to bude teprve Já masakra. jsem kousek na od letiště. Okay. Jo, počkej, já jenom zavám své letadlo. Pegasus asi. Ty vole. Béďo, jde zvuk dobře, jsme slyšet oba. Nebo můžu přidat, nebo mám to zeslabit? Nemám čas koukat, tak to ještě já poslouchám. Vydělávám prachy. Mohli bychom dát nějaký hejst, ať se tady nenudíme. Už jsme se... Jo, nebo já mám si najít to. No. Ty vole, on udeřil, že Trevor to and hovado. Transport. Počkej, já nemám Luxor Deluxe. Already this vehicle, ale jak to mám... Vůbec po mně nejdou Jak tam policajti. Koukuje. Páni policisté. Tady jsem. Gasus. Aha, mě zabil ten týpek, no. Počkej, trochu tiši a Badgun trochu nahlas, jo, v pohodě. Béďa trochu nahlas, okej. Béďo, když tak... Jak já můžu najít prostě, já už ani nevím, já jsem koupil úplně všechno, já prostě nevím, kde co mám. Mechanik, ale tam to Luxor nebude. Béďo... Merryweather, tam by to mělo být, ne? ne? Zesilit u sebe, trošku. No, já jsem si tam nebo? přišel, ale to je možná tím hlasem. Jakým hlasem, Béďo? Bedvíku, jakým hlasem? Jo, vaším, aha, naším prej. No, takže GTAčko bylo slyšet, jo? Mám tam 70 hozených, kdyby náhodou jako na hře, tak stačí říct. Měl by být ten Badgun dobře slyšet. Nechceš svíst náhodou, že jenom moje? Vím, jak chvilku to mám, počkej. Já mám letadlo někde a já prostě nevím, kde to je. Ježíš, tak ho ukradni. No jasný, ale já bych prostě měl mít své letadlo. No. Já jsem na parkovišti. Jo, já hned přiletím, no. Jo, to je popelnice. No tak budeme muset vzít nějaký letadlo z letiště, bohužel, tam jedno no. právě Já mám stojí. prostě koupit letadlo, ale já nevím ani kde to mám uskladěný, víš co. Tak si zavolej si přes mobil, oni to tam mají. V seznamu to najdeš. No já to mám koupený, ale já si to nemůžu koupit víckrát a já prostě nevím,
v tom mobilu, kde to přesně mám, víc co, no ne v tom mobilu, ale nevím, kde tam uložím. Vážení, jestli Chápeš, chcete, na abych mechanika, nebo... letal, tak na to zapomeňte, protože to mám nabindovaný na klávesnici, jo? Takže... Počkej, jdu proto s největším šrotem, s nejpomalejším autem, zabil mě policajti už zase. Já prostě nedokážu dělat nic. Ej, dobře, já. 200... Ale, když umřu 200 FPS, tak zase 40. Ale to nevyřešíš, to je prostě serverem. Letadla jsou i na tom pouštním letišti, jo. Tak jedem na poušť, víš kde to je? Tady mám lepší. Jsem už, no ne, já jsem ho tam nezajistil, už tam nějaký je. Ale počkej, tak se ho hodně zabíjel, když je červený. Jo. Je to vrah. Koukej. No co? Ale on se láknul. Jo, já ho chtěl zabít. Co? Proč vystupuju? Počkej, já ho chtěl zastřelit. Co? Proč je... Ej, on je nesmrtelný, já ho... Co? Kde jsi zabil? No ten blbec, že jo? Co ti tam běhám? Co, to je hacker? No. A co to má za zbraně? Nevím. Já ho nemůžu zabít? Aha, to je hacker. Tak, Mejze, já si myslím, že jsme dohráli. Jo. Hlavně pryč, tady má auto asi. Hej, tady je další asi. Úplně červený. Vidím. Jdou po něm policajti, ale neví o mně. Já zkusím to launcherem. Ne. Až ho uvidím. Můžem zabít. Já musím vzít to auto jeho, tady má nějaký bílý auto. Neříkej, že nemůže zabít. No, nemůžeš ho zabít, no, nejde, on je nesmrtelný. Vole. Tohle já bych to vyházel, zabavil bych jim účty, dal bych jim perma, nebo prostě já nevím. Hele, tady je další asi hacker. Jo. Běžím k tobě. No. Jedu k tobě. Jo, už je nesmrtelný. Ten druhý i. Ej, chudáci policajti. To pojď. Hele, na letiště. Já nevím, kudy se tam jede. jede. Počkej, tak pojď za mnou. Jestli nezabijou ti policajti tady. Tak, otočit. Přes tuhle popelnici, tady takový skoukánek. Nemají pasivní cheaty, je to možný, no. To prčic, já se tam netrefil, ne. Chceš ho víc? Já se nemůžu trefit do toho konťáku. Jo, už jo. Čekám hangáru, jo, na tebe. Já tam musím doběhnout. Tak vylez z toho auta. Možná, že jo, Béďo. Ano, všichni pište do chatu, vážení. Tady je čin. Čekám tady, jo? Už jsem v hangáru přímo. Okay. To asi bude jejich. Tak, už ho nemají, hajzlici. Pojď nastup, už potřebuji ta... Běžím, co to jde? Jména jich, počkej. Jména. Destiny... Co tady? Jo, policajti. Nastup ke mně. Ty to musíš být tak daleko. No už jsem u tebe. Počkej. Pojď. Já jsem napsal jména, víš co, pojď. Já nastoupím, já musím říct. Víš co, aby to dopadlo dobře. Pojď. Ne! No, tohle neopadne dobře. Těle, vystup. Nás zabije další týpek tady. Nemá cenu tohle, jdem někam jinam úplně, to... Já nemůžu vystoupit. Jo. Vrtej, pojď. Hajzle. Další letadlo. Pojď. Poběž. Okay, já tam mám kamarády. To musíme dát už. Pojď! Dej se snažím. Poběž, tady. No. Večím se tam leč s Fkem moc. Nastup. Už je tam.
Počkat, čím se zlétá nahoru? Čím se zlétá nahoru, prosím? Prosím, Esko, čím se zlétá nahoru? myslím, že to Halo, bylo myšou, halo? ale nejsem si jistý. Už asi nebo, ne. Ne, já nemám zletou nahoru, mně to nejde. Vidíš to. Ach bože. Škoda, jsem nevěděl. Tady musím běhat pěšky. Hele, Ne, nebyla mám- nějaký hejsty nebo něco. Jakoby. No, musíme zase dojet na to místo No tam. tak tam dojedem. To není problém, já budu Co to řídit a ty budeš koukat. Jak ptáci poletujou, jo? Počkej, já mám nějaký armorový auto. Já mám nějaký pořádný. Víš co? Jsem tady. Oh. Sorry. Aha, Pojďte, pojď. stávej. Počkej, Počkej, ty už jsi musím mrtvej. volat auto na rychlovku. Jdou po mně po... Mechanik. Nějaký obrnění, aby konečně to auto vydrželo, víš co? Jo. Jsem nějaký mléčný. Hele, to potvora. Insurgent Pickup Custom. Tak cítím... To asi není ono chodíš, úplně, ale... taky nevím. Počkej, pojď zase jdou. Tady nevím. Mm. Jo, jasně, počkej. No. Tak si ec. Tak čím chodíš? Jo, jasně. Ale taky neví, jak máš lítat, tak. Ty jsi zase ode mě někde. Pytel daleko. Jo, už mám auto, pojď. Okej. Týpni. Ale mám tady nějakýho týpka, co jde s náma. Fakt? Co? Ne! No. Jo, on mě nemůže zít. No tady lítá nějaký blbec na to. jo. Na té motorce. No já prostě nedostanu se ani do auta, mě prostě každý zabije. Asi koukaj na můj stream. No. Jak si to nedokážu představit. Tak. Ty jo. No nedokážu udělat nic. Prostě já se dostanu do normálně nedá auta. rozrazit. Tak. Otevře se. A už mám své auto. Jo. Já se snažím Už jdu zpátky ujet k tobě. jako k tobě. Ale ty jsi někde na horní silnici? Tam, Tady za to jsem. zase se tam musím dostat nejdřív. Za tebou, přímo za to jsem. A byla otočka, jo? Chceš nahoru? Počkej. Pěkný. Jo, dík. Ještě lepší. A. Buď okolo, já budu poblíž. Ale tak se od letiště severovýchodně nebo jižně nějak. Já jdu po tebe. Dobrý, hodnej. Pěkně umíš parkovat. Zales. Tak, prosím jeden Kaufland. Jo, je to teď předváděj. Ježiš. Aha. Jo, už to je označený, jdem tam. Dobrá. Dám nějaký rádio. Je to stejně jak já to mám vyplý. Aha, Kurně. ok. Nejde ani zatáčet, vidíš to? Jo, ale že bys měl nejde. ten cheat, jak jsem měl Prostě já, koukat. že ti to vždycky ustřelí. To nevím přesně, co myslíš. Prostě jedeš, zatáčíš a najednou ti to ustřelí doleva nebo doprava. No, mě to prostě, já zatřáčí třeba doprava a vůbec nejede. No a točí se ti to dejme tomu jenom doleva. Se, No ani doleva, já nemůžu zatáčet nikam, Ne? více. se prohodíme, co ty na to? Poprvé, tak mě nešel plyn prostě. Ne, to auto mi vůbec ne. Aha, ale zase nestíhají dočítat textury. Oni zase nějak, No to já jsem musel odehrát celý ten příběh znovu a pak už to šlo. ty vole. Ale že to jde strašně pomalu, jo. Nevím. Dej mi banán. Je hrozný, jak se jim to zase nechce. Kouk, jak to jede pomalu, Jedeš 20? to je strašný. To auto jako ne silný, ale chápeš, tady to auto na to mělo být hotový. Jo.
Jo, on byl nějaký update teďka zase nedávno. Zase... Co byl ten s tím klubem? No to bylo s tím Takže kasinem, oni mají, jo. takže vlastně oni dají jakože celkově content update, velký. No. Dají ten klub a potom budou přidávat ty auta, víš co? Jo, tak to se nedivím, že to zase blbne. To bylo poladěný, ty vůbec... Takže oni dají update jednou za 4 roku, jako, víš co? A nechají to prostě tak 4 roku. Se nedivím. Protože oni nedělají update jako normální, jako ve Fortniteu. No tak jako proč? Dejme tomu, že to funguje, ale nevědějí o těch bugách, že jo? Že to vlastně pak začne blbnout. Napíšu. Ty vole, trefil auto na kilometr. Se otočilo. Tam se na ty těší v chatu. No v GTA se já jim dám vždy psal to, ne? vrtne hromadně střílej. No to jo, no. Se zvrtne, no. Je Bondova přehrada. To je nějaká zminimalizovaná. Už jsme tady? Ne. Počkej, ještě, nevím. Mně nejde klávesa, já nemůžu napsat ESHčkem. háček nepiš. Máš zápalný střely? A že ten policajt chytil, víš co? Jo, ne, nejde mi brzdit. Fakt nejde. Já nemůžu prostě řídit. Počkej, můžu dovnitř nebo tam plno? Jo, můžeme dovnitř, dobrý. Počkej, jsme to laglo nějak? Dobrý už. Funguje ti to, ne? Abych řekl, že nemají dost vyladěný ani ty servery, jako když tady je hodně lidí, víš co? Slyšíš už mě? Normálně? No, jinak normálně tě slyším, akorát. Že blbnou ty textury, chvíle no. Teďka mám 200... A už se vevnitř, ne? Taky. Teďka mám 240 fps, už to spadlo na 50 a jde to dolů. 40 no. Jsi vevnitř taky, ne? Jo. Jsem tady. Mají doly. Já bych potřeboval udělat 150 000, abych mohl chodit toho. Jak on se jmenuje. Půjdu. Já nic upgrade prostě. Já nestíhám. To je jedno. To přeskoč, ženská. To je přeskočit. Tady vevnitř, tady těch budovách. Stupidní. Chodí jak normální člověk. Bacha jo, zkus tady udělat nějakou neplechu a moje ochranka tě se střelí. To ne. Hele, tady máš minigunu, jestli jsi vevnitř. Ne. Ne? Tady ve výloze. No, ale jdeme dál. Když půjdeš dovnitř. Chci vydělat prachy. Tak jo, na ten heist teda. No. Jak se ten, mě to vypadlo, jak se jmenuje, co když zavoláš, takže policajti po tobě nejdou. Lester. Vidíš, já chtěl říct sám. Taky mě napadlo Sissel. No, musím registrnout to CEO, Motorcycle Club. Nelítám, jo? Tak. Počkej, to access the planning screen to quickly join as a crew. Ne. Takhle. No už tam asi hotový, co? My máme něco hotového, ale něco ne. Complete, já už mám completenutý všechny. Je to s tím autem, pak ještě jsme byli na tom letišti, měli jsme jet na letišti a to se bugovalo přece, že jo? Nebo to nebylo s tebou? Jo, mám tady ještě mise. No tak tě tam šoupni. Jo, můžeš. Difficulty dáme asi easy, ne? Ne, tady je jenom hard a normal, ok, Tak no. tam dej very hard. Velmi Ne, to ne, prosím tě. Jo, dej tam velmi propečené, prosím tě. Matchmaking, jaký close matchmaking, já tě chci pozvat. My friends. My kebab. Downloading, Major.
Invite, máš tam invite. Mobilu, jobs. Jo. Jo, tady to je. To tak. Já vím, že to. A že já se omlouvám, ale já jsem si krknul, no. Takže to je pro 4, ty. Jsem si Ne, Play. 2 na 4. launching session. Má To se překouk. má 90 FPS. Jo, 117 nebo kolik. Ježišmarja, já jim musím dát něco jiného. Kuky. Vypadá jak zálesa, ty vole. Můžu ti dát něco přes zubu. Ukáž. Tady nic moc dobrýho není, dobře, tak já půjdu takhle. Není no. Ready? A jdem na to? Takhle mě upravila moje dcera, jo. Tak jdeme ven, co ty na to? Ale víš, pokud to nebudou veloury a budou tam jenom pomeranče, tak si je nech, jo. Co to máš za oblek plesnivej, ta tvoje zelená barva, to je hruza. No víš, včera v noci se zvracela. Strašný počasí, ty jo. Jo, je Tak větru, že bys kocoura nevykoupal. No, hlavně, že máme bundu, ty jo. Asi se má brzo ochladit. Tady mám auto. Já mám 60 FPS? 45. Nazdár. Hele, Aha. tenhle se sekal. Počkej. Tak, No ty jsi tam tím, já mám tady tohle. no, počkej. No, tak já sednu k tobě. Tenhle se sekal, protože to bylo na 50, tak bude zítra, jo. Ale byl chvíli, vysvětlil prosím jsem tě, proč základní mi to věci. nejde za touto? A čekal jsem. Mám 60 FPS a se mi to prostě nezatáčí nic. Ale tak já přesedni, stůj, já zkusím sám, jestli to blbne tobě, nebo Tak jo. i mně to bude blbnout. Že oni jsou lokovací ty cheaty, že jo, taky. Tak, a označ to na mapě, já nevím kam mám jet. Ne, mně to funguje. Je to začíná. Je. No, vidíš to? Ne, já jsem blbě zahnul. Ty vole, co se rozjedou, už jsou na boku. Víš, laser musí být řidičem. Ale nesmí vzít horkou helikoptéru. Přesně. Ty vole, přesto není vidět. Kilák. Kilák 40. Jo, kratka. Přesně, tady není voda, už seš tady můžeš. Jsi mi nemohl říct, že tam byla jabloň? Aha, mě to vysadilo. Počkej. No pojď. Mě to laguje strašně. No. Prostě 60 tam je, ale lagy jsou strašné. Blbne. U mě to lítá na 30, na 40, ale jinak drží se to tak nějak. No. Ježiš, tak já musím zahnout až na ty další. Dohni, tekážíš. Atlas bude zítra i Minecraft. Takže o nic nepřijdete, jo? Greener. Tam skoro jsme. Vidím, ale Tam už to autobusí to letí. ještě kousek, to je hrozný, teďka se to tady nenačíte. Je to taky strašně to. Kde se mi to asi nalaguje, nevím proč. Jo, aha, teď jsou dvoje, takže ty řídíš taky své. Ohni jede master, vidím. Čím se letí? X-kem nebo? Nevím, jak já to mám vědět. Já jsem černý auto nikdy neřídil. A hlavně jsem nelétal. Počkej. Já nevím, čím se letí. Ale na myši máš zbraň. Change vehicle. Ne. No, ale já nevím, čím to. Mi řekni, target, ty. Co? To střílí taky, ty vole? Ups. No, tak to jsme asi dohráli, já nevím, furt čím se letí.
Vážení, zkuste zjistit, čím se létá, děkuju za pomoc. Shiftem to není. Ty vole, on to Bčko, ne? rozbil. To tam mapu. Nebude to 8? Háčko, Mko ne, jo, to taky ne, Nko ne, Bčko ne, Cčko to jenom taky ne, Xko taky Počkej, já ne, to zkusím na nic. gamepadu, jestli se to propojí ovladači. Tak jsem To bylo složitý. nevěděl. Ne. To nejde ničem spustit. Střílení, target. Jo, to nelítá jako. Můžu z toho vystoupit. Můžu jet. Jeď. Tak to ne, no. Rakety. Na ovládání, ovladači se něco dvakrát zmáčkne. To bych tam zmáčknul. No tak ovladač je něco jiného, třeba je na No klávesnici, jasně, no. no. Ale tak no... Se podívej na binding, ne? Nazdar Marty, vitej. Marty, nevíš, čím se Keyboard, lítá? no. Na klávesnici? Nebo i na ovladači? Třeba s Béďou tady odletět. To není. To nemáš ani vidět prostě na čem máš bindy, tam prostě máš jenom nastavení jemnosti a tak. Myslím, že dvakrát zmáčkneš X-ko. To je hloupost. To nezbalí kola. Xko to není. Teď jsi minule lítal? Nejlepší je to, že já nemůžu ani střílet. Jo, aha, pravím. To právě se střílí. Tak jo, ale na lítání vůbec. To je asi, tady se nemůže asi lítat, nebo já No, nevím. tak asi zatím Teďko, to je nelítáme, misi. no. Já si to teda myslím tady, jo, jakože. Protože tady stejně máš ty stát na silnici, takže možná stejně nemá prostě Dvakrát lítat. Gčko. Háčko? Jo. Tady hacku něco. No, to nefunguje. Sakra, nemám signál. Musíš být v tom kruhu a držet se toho vozidla. Jo tak. Já mám jiný kruh, než máš ty. Sakra, došel má signál, jo. 70, 80%, 90%, ne, naboural jsem, Počkat, to ztratil jsem ho. máš... Co máš za auto? DeLorean? Je to ono, že jo? Deluxe. Nebo Deluxe? Nebo jak to je? No, tak asi tohle my si vám musel dělat před bez lítání, no. No, Jedeš za Ačkem? já mám Bčko, nebo co, ne, Bčko to není, tak to bude Cčko. Ale už mi ujel. O Cčko už jsem to zničil, já už teďko jdu na Dčko a Bčko, ty tam máš Ačko. Já nevím, Nebo? nevím. To je rozdělený takhle přímo? Jsou Není, dva není, typy, to je jedno, jaký jedno máš, já lítá, jedu na druhý Dčko. nelítá, tak tohle bude asi, že nelítá. Aha, Tohle asi, já jedu na to Dčko, já jo? se snažím k tomu dostat, ale nevidím ho. No, kde pak je? Jo, to je Ačko, no. To vlastně zahnul blbě. Musím otočit. To bychom snad měli dát, jestli tohle bude jenom jako tohleto. Na jiné dveře, myslím. No tady to se otvírá nahoru. No, otvírání je. Jsem skoro u Dčka. Jo, takže teďka mám zahnout doleva, jestli se nepletu. Pardon? Je to Ačko, mám strašně už daleko. Tak. No signal, OK. Potom to se otvírají dveře nahoru. A jo, vlastně tady nesmíš umřít, ne, taky. Jo, můžeš umřít. Nesmíme umřít, no. Jak to bude pokažený. To u obou Marty. To je blbě se ovládá to auto. Nejspíš zabil. Zabil mě. Nevadí, zjistíme to. Hack. Mám hacknout to auto. Už nemáme žádný, hele, jestli jednou umřeme, ještě tak je konec. Jo, já jsem ještě neumřel. Já mám spíš rozsekaný auto, takže nevím. A budu mít Ačko nejspíš.
Dobrý, já mám polovinu života, no. Dobrý háčkem. Asi si dám nějaký armor. Ne. Body armor, Co? super light armor mám. Ty vole. Tak, snacks. Nějaký jídlo. Jestli to mi dobí životy? Jsem mrtvej. No, škoda. Tak znovu, no. K, anebo G, já už nevím. Tak jdem znova. Stejně jak jsme to měli rozbité. Přesně. Tak jo. To vůbec nevadí. Takže, já bych měl dát Enter, nebo počkat. Tady dám Restart. To je jako pokračovat. Počkat. No, doufám, že jsem dal continue, že nás to prostě dá znovu do té hry zpátky. Continue, neměl bys dát spíš Restart. No jako continue, jako Pokračovat asi jenom na mapu, ne? Normálně. To. Nás vykopne, myslím. Ne, nebo jo, počkej. Hra je dostatečně vážení slyšet? Mě to nechce načíst. Už, jo, pokračujeme, dobrý. Fajn. Jsi tady? Ne, vidím nějaký šváby na silnici. Jedno tlustýho, jedno hubenýho. Ten nalevo je Už tlustý. vidím ty naše auta. No, naše. A mě to nechce načíst. Jsem tady. Nevím, já tam furt Act 1 setup segment. No, stojíme před těma autama. No, ale mě to jako už. Tak. Jo. Deluxo to je. Deluxo asi nelítá. Tak. Tady stojí moje... Tak jo, já jdu na Bčko, Dčko, ty si bereš Ačko, Cčko? Počkej, musím podívat. Jo, můžu si vzít, mám to po směru, no. Já jedu obráceně. Mi stojí fáro. Je to možný. Někdo mi ho štípnul. Svědí mě nos, to je špatný. Tak, už jsem u Bčka skoro. Jo. Lítající Deluxe se spouští X-kem. No, tady jsem to zkoušel, ale nefunguje to jako. To nejde. To nejdřív ho musíme hacknout a později možná bude lítat. Tak chvíli jsem u Cčka. Mám jeden zásah, jinak půjdu do kvítí. Viduje pozdravuji. Jo, mám tě... No, 80% hotovo. Mám tě pozdravovat. 90%. Můžu to odpálit. Aha. Dobrý. Jedu na... co nejblíž. Dčko mám nejblíž. Počkej, co? Já jsem sundal. Oni mě střefili. Ne, nemůžeš. Musíš hackovat. Jak ho hacknu? Sakra. Nesmíš je zničit. No, to jsem je zničil, ale ty jsi mi neřekl, čím se hackuje. Nebo jenom, že za ním. Háčko. Ono to tam ukázalo háčko. Já jsem se to ti napsalo přímo. Já jsem koukal do chatu. Aha. Pojď. Já mám rád destrukci, víš to. Za mé vlády tady v GTA už padlo 150 aut minimálně, jo. Nazdar, tak to gratuluju. Twix Mafy má narozky. Popřejte mu, slušáci. Twix, Twitch Mafy. Happy birthday. A pak hlavně to nepřežeň. S tou hořtící, jo? Ale zítra už je nemáš. Ale to nevadí. Máš 10 minut. Měj tak háčko. A musíš se držet v takovém kruhu. Tak jo, jdu na Bčko zase. Daj si Ačko, Cčko. Jo. Takže mám být poblíž a mám máčknout, říkal Háčko, jo. Nazar, Crazy babkovitej. To jsou ve hře 2 Deluxe. Je tam jedno, co vím. No, jsou tady 2, no.
No, podle toho, kolik nás je, no. Teď jsme tady 2, tak jsou tady 2, no. Kdyby jsme byli 4, tak jsou 4. A kdyby nás tady bylo 8, tak Ano. jsou stejně 4, protože 8 Tady nemůže být. nás tady nemůže být. Tak. Crazy, Tak ale jsem co- u něj, a dal jsem háčko a teďko nesmíte se střelit, jo. On vyleze na tebe ze zádu jeden týpek. Jo, ale ten po mně střílí. No, nesmíte se střelit. Jak si zabije jednou, tak potom už máme jenom jeden život za tým. A. Takže ho můžu hackovat i z boku, ne? Jo, můžeš z boku, i zepředu. Každý Deluxe prej umí lítat. No umí, ale tady na tom věci to nejde, víš co. Protože tady nemůžeš hackovat z výšky, takže oni to domysleli No to takhle. je jako kdyby si chtěl pouštět bobek z výšky bez toaletního papíru, taky nesmysl. Ne, samozřejmě. Berte to z recesí, jo. Já už jsou na druhé. Tak. Jo? Kurňa. Jak to dlouho mám držet? Kur. Nemám signál. Stačí jenom jednou zmáčknout. 50%. Jednu zmáčknou Aha, háčko, já nemusíš myslel, ho že to držet. musím držet, ty vole. Já mám malý život. No, jednou, sliknul to. Toč vše. Dobrý, už jenom jeden, pro mě teda jedu na Ačko. Kurňa, 86. Škoda, on tě zabil. Jo. No, teď se zabijou nás jednou, tak znovu. Ne, já potřebuju těch 150 000. Hele, Vojta je offline. Tak já ti pomůžu, počkej. Vojta hrál GTA, že nám nenapsal. No tak. Tak tam žádný levnější není. Jo, 90, 99, 100. teď to hraješ? A mohli by tady být Tam jeden, Ačko. trabanti, jako. Svědí mě nos. To někde úplně zádu. No, protože nemůžu. Co jde? Hele. Počkej. Tady uknu. Ačko je na druhém konci města, ne To je někde. nahoře, když půjdeš nahoru. To je strašně složitý. Zahni teďka na další doleva a pak doprava a jeď nahoru. Teďka zahneš doleva. Vidím. Počkej, jedu. A nebo no doleva a hned napravo, jestli tam se to dá projet. Jo. Vítej Tomáši, Pavle, Pašáku. Pašák. Už ho vidím, Na přímo kačeři. přede mnou je. Tak, Přímo přede mnou. já se tam nedostanu. Já to mám blbě. Pohodě. Já už ho mám. Jej, to jsem nechtěl. Tak kryš. A háčko. A mám ho. Už ho jako... Mám čtvrtinu života! 40%, 50... Kdyby jsme byli vedle něj, tak to hacknem rychleji, on může střílet akorát po jednom. 80, 85, 89, 95, 90, 100, mám to. Dobrý, a teďka je můžem sundat. Hotovo, zničen. První krok hotov. Dobrý, nějaký cache mám zadarmo zase. Na vodě prej. Tomáši Pavláku je povolených 10 symbolů, tak si na to dej pozor, a nebo piš menší, jo? Nazdar, spoky, zduř, vás tady dneska je, to mě těší. Díky za každý sdílení a tak. Pokud chcete vědět informace, co byly za streamy, doporučuji vám. Teďka Další targety jsou jo, připravený. napiš- Tak jdem na další, jo. napsat Já jdu na AB. křičník Insta, abyste věděli, co bylo za streamy. A jestli nechcete čekat, tak na Twitchi, a na Twitchi se můžete koukat. Jo, jinak jsem na vodě, to jsou nějaký lodě. A Greene, když se to lagovalo, tak nemá cenu. Béďa ti to potvrdí, abych streamoval Dauntless zítra. Já jsem říkal, že Dauntless zítra bude a bude normálně. Jo? Díky. Nejsem zlý. Kdybych byl zlý, tak ti sundám bačkory a budeš chodit do školy
No, bosso. Boss. A bosso. Ne, Aha. nekompromisně permaban. Tak. Permaban bačkor. Jedu Dčko. Tak já už jsem skoro tam, jo. Babko, já bevar nevím, je to zadarmo? Já bevar jakože nemám. Nebo je to tady mod, nebo co? Všecko samozřejmě nevím. Tak se rád zeptám a jsem rád, že když napíšete. Už. Xko, už dej Xko, už to jde. Xko? Já nemůžu. Je docela blbé, tak snad tu zůstanu co nejdéle. Je to zadarmo, zatím je jenom demo. Ježíš, tam ve Škodovce 120. To mě připomíná jako jeden čas, když byly polské hry, ale lišilo se to jenom, že tam byla třeba Škodovka nebo Trabant, ale úplně stejný ovládání, úplně stejný a vydávali to. No, já vím, autoškola. A ovládali to na stejný. Aha, jsem mrtvý, tak nic. Tak asi jsme dohráli zase. To nevadí. Jak to půjde? Počkej, Adela, stroj, teď jsem umřel já, tak nechápu. Ty jsi umřel? To je divný. No, by to měl být uložený, ten jeden krok, co jsme už dál. To je jasný, to ne, že jo. tak to už. La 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 li la la. Když mě má milá líbala. Dirt Rally 2. To mi Fabie VRC. Tam je jenom jeden like. Dirt Rally 2 bylo nedávno, asi tak 14 dní zpátky, že já jsem ho nestihl na Game Stationu. Bylo zadarmo. Tomáš chce ban. On ho nedostane. Zatím teda. Počkej, je to uložený, že jo? Mělo by to být. Doufám, že jo. Co? To bylo načítat, jo. Je to snad ani VHCI, snad slovo není. Jo, jsme jinde. Jo, ty tam zase, co děláš, jako koušíš bramburky a nerozdělíš si tady ani se mnou, ani s diváky? Tak jo. Nejedem spolu teďka? Jo, já už letím. Ty vole, jak se to zvedá, ale. Tako, jestli chceš. Čím? Haló. Tě poslouchám. Jo, dobrou noc, Tomáši, Halo? díky, že jsi zastavil. Shiftem? Mně se to nechce zvednout shiftem. Jo, je to jako když plavu na vodě. Pádlujeme. Jeli jste někdy na kajaku? Přesnej syndrom. Už to funguje? Jo? Ale nechce se mi to zvednout vůbec. To funguje? Už jenom se vznáším. Halo. Jo, funguje to. Halo. Jo, vzduš? Dobrý. No to ještě nejde zvednout, teď jenom Xko kliknout a my budeme nad vodou letět, víš co? Aha, takže já můžu přes vodu. To bude letět na hezky. Ty textury jsou super. Tam jsem to spadnul. Na Ačko. No, počkej. Já tady mám menší defekt s texturama zase. Bože, už ať se srovnají ty servery. OK. Já bych řekl, že jsem doplachtil. Je mi kola. Veďo, můžeš se podívat, můžeme to rovnou asi resetovat. Jestli se odsaď nevyškrábu. Nazdar, radíme. Proč se ti nahrávají tak debilně textury? Nevím, je to po nějakým updateu, prostě to takhle teďka dělá, nevím z jakého důvodu. Minule to bylo všechno v pořádku a teďka to zase dělá tohle. Bedvíko, tady Bedganovi to dělalo taky, že jo? Nebo dělá chvílema, ne? Zalítá FPSK, tak.
Oni to nějak patchovali teďka nedávno. No, tak jasně. Je to taky jede v pohodě, ale prostě to dělá tohle teďka momentálně. Jo, ty třeba nestreamuješ, když jsem minule streamoval, bylo to úplně v cajku. No, vemte si, že máte 9 hodin, tak teďka je... Počkat, jdeš ještě Dauntless nebo... Radíme, Dauntless bude zítra, takže si to pohlídejte, dejte si vykřičník Insta, abyste věděli, kdy bude Dauntless přibližně. A čekujte vlastně YouTube nebo Twitch. OK, v pohodě. Bude zase někdy streamovat nějakou příběhovku. Witchera 3 nemám. Příběhovku, jestli byste chtěli, tak jsem nedávno vlastně, to jsem dostreamoval, to byl extrém. Ale dal jsem to, musel jsem si pustit hudbu. To je ten Valian. VRC na PlayStation 2. Jo, to si pamatuju. Tak jo, jedeme. Samozřejmě příběhovka zase bude, jo. Mě tady otravuje něco, komár mě tady hejtí. Mě asi, jestli mě bodne. Počkáš na mě? Tak. Jako to je prostě přetížený servery, oni zase to updateovali, zase, jo, už jsme tady spolu, ok. A to zase bude v pořádku. Strašně se portuješ, koukám. No. Nazdar, tak už tě vidím najednou před sebou a najednou jsi o půl kiláku za mnou. Víte si, že já do toho teďka streamuju, byly updaty, jak na tomhle, tak i na jiných věcech, takže je potřeba, musím zjistit každou chvíli něco a teďka ještě streamuju na YouTube, to je hrozný, občas většinou bývá roztrhaný kvůli kodeku, protože to předělávají, tak je roztrhaný obraz. Teďka jakože to přestalo. OK. A hlavně v těchto hodinách to i minule, když jsme přece hráli spolu. Počkej, tady je někde voda. Už jsi na vodě? Jo. A když jsem hrál tady s Vetganem, co tam je? Jo, to víš, že já se nebudu vracet domů. A tak, byly taky textury, to si nevzpomínáte. Ale protože jste to nevěděli. Draž mi toho dětka. Přidal jsou Army Master. ne. Já hraju s každým, pokud možno. Jinak zítra Čogara za 3,5 minuty. Počkat, to je tenhle? To hackujem? Nebo střílíme? Už to mám. Ne, se mnou ne, jo, bacha. Dobrý. Tak jedem hned na toho vedle tady. To je prostě, že nemají odladěný servery a teďka je momentálně moc lidí, jo, to se stává, to mám odzkoušený i u jiných her. Myslíš, že nás přistavil oba, tak to pojede rychle, až asi jo, co? Teď koukejte, je rychlý už. Je mrtvej? My neví, pokud mají, když jsme dva na ně, tak to je jeden ruky. ruky. Jsem ti to říkal, takovým herní výpomoc a někdo by řekl, že cheatujem, jo? Neplejte se tam. Přesně. Dobrý. Tak jdeme na ty další, ne? Aha. Tak to můžeme po moři. Asi jo. Tady. Ne, oni jsou na druhém straně. To nevadí. To je na druhé straně úplně. Tak pleď za mnou, nebo vznášej se. My jsme jak Salazar z Pirátů Karibiku. Nějak příběhovku plánuju. Piráti z Karibiku. Bedvíku myslíš, že bych měl dát kód Fear, jak jste dneska mohli někteří z vás vidět. Je to stará hra, ale má zvláštní ovládání, nebudu moc přepínat, musím si to nějak poštelovat, takže jdeme na Souš, no. Tady je letiště. Kdo se postavil toho? No, ale nemůžeme opustit toto auto. Počkat. Nevím jako jestli se že bych to zkusil na ten hard, ať je sranda, neříkám, že to od streamu, udělal bych z toho celkově jeden stream. To od Ubisoftu, takže by to bylo z Ubisoft
Uplay Plus. To tady musím to. Já už jsem se s tím naučil verglovat. Ty vole nerozbitný ploty, miluju. Já taky no, to je úplně nejlepší. Budu mořem. Ale než tam dojedem, tak to nestihneme normálně. Jsi za mnou někde? Můžu být moderátor. Mám tady moderátor, a ne, ty s tou motorkou jsou hajzlové. Já už tam skoro sám. Moderátor bude, když bude v popisku napsáno pro tento stream. Jo? Já už tam skoro sám, jo? Já si musím najít a tady musím to letiště. Toto. Jo, to je pravda. Nic proti, ale tak zkoušet to se nedělá. Tak. Co? Já chci mít moderátory, kteří vědějí to a všechno stíhají, hlavně svůj osobní život a vědí, že je to zatěžovat nebude. Od toho mám tady... Kdo co napsal? Tady History Games. Nic proti, myslí si co chceš, ale nic špatného. Zítra v kolik streamuješ? Vážení, sledujte Instagram, prosím vás, jo? Jak se tam objeví se tam náhled, tak budete vědět zhruba... Sledujte můj Instagram. No, nebo taky. Bedvíku tam napiš moje jméno. Zhruba, že bude stream třeba do hodiny, nebo do hodiny a půl, možná i dřív, jo? Tak kudy mám s tím čogarem odsaď? Takhle to prostě mám zařízený, takhle to funguje. Dobře. Braň. Já jsem kiláka půl o toho. Jo. Já jsem v dokách, no a... Celá Tady to vypadá, že bych mohl ven. To už zase to. Pořád si to pamatuji. Tak. Všechny informace se dozvíte na Instagramu. Kdybych mohl vyletět. Můžete sledovat pěkné fotky. Ano. Třeba můžete dneska Batgana vidět na Instagramu. V skoro negliže. A s křídlama. Bývalý youtuber a streamer. Kurňa, tady z toho doku se nedá dostat. A to nevadí, ono stačí, když dáš Instagram, se ti otevře prohlížeč a uvidíš, jo? Nebo si to dáš do prohlížeče a budeš vědět, pak si ho stačí rozkliknout a ty informace tam jsou. Já se zblázním. No, já se zblázním. Já nevím jak ven. Hej, to vypadá, že by to po schodech to vezmem. Mrtvej, tak já už jedu na poslední, jo. Jo, já taky. Na venku. Jako chodec. Pokrok, já už jsem tady jednou vyřídil. Jo. Vaser projíždí, protože dlouho nebyl u moře. Vlastně nikdy nebyl u moře, trubka ho nechce pustit. 25% mám. No, tady vybloudit. A je, mám nejlepší pozici, já jsem buglej. No tak, teďka jsem přistál. Mně se to auto buglo prostě do toho člunu. Mně se to tam seklo. Teď počítejte tak, já nevím, 9, 10 minimálně, že bude Dauntless. A taky půjdu na server zítra. No. Ale já nevím, já už. Ty to nedáváš dneska už. Já už jsem unavený. Já nejsem zvyklý, teď jsem, jak dlouho, skoro týden jsem nehrál tak hodně. No to je dobře. Ale nevadí. Nevadí jako. A budeš dělat ještě? No jasně, já chci dohrát tohle, já potřebuji ty prachy, abych mohl koupit nemovitost jinak. Já si jednou koupil Deluxe GTA 5 a dostal jsem neoprávněně ban, to je dobrý, no. Já už to nezvládám. Jo, protože mysleli, že cheatuješ, Marty. Jo, ale rozdělíme se, to musíme dát i s rozdělením. Ať to máme rychle, víš co? Nebudu hackovat, že ne?
No, jenom se budeš muset držet v té zóně. Takže nehackuju. Jenom klikneš na háčku, on vůbec nebudeš hackovat, to se nebo, jenom prostě klikneš na háčku Jo. Tak já jdu DC, a uvidíš jo. už. Ty běž AB. Jo. AB. Tak jo. Hacker mi spamoval prachy a já jsem se odpil, abych nedostal ban pozdě. No jo. Tím pádem ti hacknul částečně. Za to se dostává ban. Tím pádem ti... Ban se dostává za to, když máš mod menu a trolíš hráče. Radíme, říkal jsem, Když někdo moduje. sledujte Instagram, můžete stačit dát Insta, je tam odkaz na to, na můj Instagram. Vykřičník Insta a dozvíš se informace. A Bedvík vám bude psát moje jméno na Instagramu. No, a Béďa vám může napsat třeba. A nebo já to příště zařídím. Tak. No, děkuji. Podporujete vy mě, proč by já bych nepodpořil vás. Tak, ty oni jsou na vodě? To jsou čluny nebo auta teďka? Ne. Čluny. Vím, že to třetí bylo letadlo ještě. Jo. Máš... Headgane, máš a začíty na prachy. I začíty na prachy. Já mám no, já. Ban. Jo. Co je neoprávnění, co sem nepatří. Jako když si třeba vylepšíte textury a autor o tom nebude vědět a není to schválený, i když jako to nebudete mít z oficiálního Social Clubu, tak bych řekl, že za to dostanete prostě ban, jo, to je... Můžete za to dostat ban, ale nemusíte. To je jako nabouráže souboru, nebo? No, to je nabourávání a porušování autorských práv, že jo. Asi jo. Neoprávněně měníš tu hru, že jo. Přesně. Ale tady jsem nebyl, nebo co? No tak, prostě. Polovinu života mám, polovinu. Že umřeš, já se tam blížím, jo. Dobrý, pojď, zvládám to, už jdu na Bčko, mám přes polovinu života. Jo. Cčko by mělo být tady snad. Přesně blbý cheateři, no. Blbý cheateři nedostanou ban, to je pravda. Ty dostaneš ban a oni z toho mají prdel, ale kazí to v ostatním hru. Kurňa, kde je ta voda? Prostě sem. Polovina. Ups. Ježišmarja. Procent 67, Já 70. se k ty pitomý vodě, Mám polovinu života. vodě nemůžu dostat. To nejde? Škoda. Je to zničený, dobrý, mám polovinu života. Jo. Tak jedu k tobě. Ne, já se snažím tady najít cestu k ty vodě a... Zatím jako bez úspěchu. Tady by to šlo, ale tam se nedostanu. Končím si YouTube kanál, protože nemám čas a chodím dlouho domů. No, já o tom právě mluvím vždycky, jako když si to vezmete, nejdřív musíte si splnit v životě, abyste něco věděli a pak teprve se věnovat. Můj kámoš si hacknul max level prachy a prachy měl snad všechny a ban nedostal, no jo. Čekat. Počkej, a co? Ty vole, mi to nezapočítalo, když jsem už pak chtěl. Nic. Já to musím. Já už to prostě, já už to jde. Hele, jestli Promiň, já ti ty peníze dám do Fortniteu, dám ti V-Bucksy. dáš mi V-Bucksy, tak mi je spíš dej na Dauntless, dej mi support creator. Promiň, já to fakt vypnu. Dej v pohodě, jdeš spát? Já nemůžu. Já jsem nějak vyčerpal. Ne, já jsem to přepnul, ale ono to nepočítá, když už jste lehce nad hladinou a kola máte vysunutý, takže vás to nevyhoupne zpátky, což by mělo, že jo? Aspoň dřív u San Andreas to takhle Já jsem ani nevěděl, že... No. Co jsi nevěděl? Já jsem ani nevěděl, že mám nějaký Discord server, já jsem to až dneska zjistil. A jo, vidíš to. Asi po 3 měsících, že mi někdo udělal Discord server. Někdo
Abo chvilku, můžeme být ještě chvilku tady na Discordu, jestli No, chceš? můžem tady být, není problém. Okay. Neudělal ti to ten sprostej kluk, co vždycky s tebou, jak říká, no, já jsem dospělej a to jsou kidi. Musíš natočit video, Já si pustím Lego Ninjago. že je na serveru hacker a poslat to na Rockstar To 7 Games lidí. Discord. Dobré, vej. A Marty, můj Discord ne? Natočit, jak bude chtít. Až bude chtít, tak něco natočí, že jo, Mejdra? No jo. To by museli Discord jaký? supportnout všichni, jako. Petgun Army, Hele, já já to pošlu můžu odkaz dělat sem. sám. Cože? Já to můžu udělat sám. Co sám? Jo, aha. Lol. Tak to dobrý. Tak budeš mít peníze Ne. z toho. Počkej, tak ne. Vážení, fakt sledujte Instagram. I když Instagram nemáte, tam se fakt dozvíte. Stačí se jenom podívat na ten náhled a budete vědět, že stream bude v určitých hodinách, jo. Třeba Ještě tam mám o odkaz na 9 můj nebo Instagram, 10 tak tu a tak. ten historie a hry. No. Takže, já dám. A jdeme na to. Já teda zkusím nějaký svoje hejsty. To dobíš, to můžeš dělat celou. Jak dlouho streamu? Přes hodinu. Musím něco urobit a možná, že bych dal jako, pokud se vám tam bude zobrazovat, když přijdete později na stream, já vám to hned znázorním. Tak, tam bude po zbytek streamu, což bude třeba, tam bude Dauntless, tak to už je druhá polovina. Jo, tak to, když se tam vám zobrazuje, tak to je bonus navíc, který se tam prostě bude zobrazovat. Teďka to neplatí, jo. To je prostě do konce streamu, což je další třeba hodina, nebo už když jste přišli později, může to být půl hodiny. Tak. Takže asi takhle. Ale doporučuji fakt, abyste se koukali na ten Instagram. No, já jsem na ploše. Tak. Ahoj Zdrlato. Tak já musím přijmout nějaký haste, ok, já přijmu nějaký bezzávazný haste. Uvidíme, jaká bude sranda. Sound move. Mám se tě zeptat, jak se Bedvíkovi od Bedvíka líbí jeho příběh? Jaký příběh, nebo co? Nevím. Jo, Marty Počkej, tam byl ten Tony Stark. To jsem já vlastně. Tony Stark. smiling face with open mouth and smiling eyes. Co? Smiling. Smiling. To mi něco Co to bylo? Vážení, co to bylo? Marty Eckel prosim. Marty Eckel smiling face with open mouth and smiling eyes. Počkat, Béďo, počkej, můžu být moderátor. Zítra, pokud už nebudeš spamovat a psát sprostě, tak ti dám na hodinu jen tak moderátora, jo? Ale už se tady budeš k každému History Game budeš chovat normálně, jak se normálně chová každý. Nechci nikoho banovat, dělat to banování, prostě víte co, slušný chování, nevíte, kdy vy budete potřebovat pomoc, třeba já nevím, půjčit pitomou tušku na psaní, nebo budete potřebovat tušku, aby vám a nůž, abyste mohli někoho zachránit a uvolnit mu dýchací cesty. Ale já můžu mu dát ban? No. Dočasný jo, perma. Dej mu dočasný. Sorry, ale tohle tady nebudeme trpět. Vysvětloval jsem ti to už History Games předtím, vysvětlit ti to. Marty už je tady, tak se připoj k nám, Marty, jsem tam dole natáčení streamování. Takže nerad, ale jo. Permisa. Jo, Béďo, začni se pisovat z prostý slova, jo. Já nemám čas, abych všechno tady vysvětloval dokola.
pak se ve streamu nikam lidi vážení nedostanete. A to zamkli, tak já tě tam budu muset pozvat, Vítej, tě tam Tome. přetáhnu. Vítej. Do chatroomu, nebo počkej, no, na pocket jdi. Prostě připoj a já tě odtamtud vezmu. O, žužová, bude sranda. Máte dobrý, já už tam je Takže připojený. Béďa. Béďo, jak dlouho Sakra. tady budeš? No. Dokud se nezapálí. Ahoj. No, History Games spamuje. Ahoj, já si myslím, že to je on, ten. No, To je on, co pro. jo, on říkal, že má 5 účtů. Nebo psal. Tak tomu druhému účtu dáme mu permaban rovnou na tom druhém účtu. Takže ještě jednou, nebo takhle dvakrát napíšeš ten History Games a dostaneš report a dostaneš ban. Permaban. Ne, ban. Permaban dostane příště. Já se s tebou zahraju, ale s tebou se zahraju vždycky. OK, jdeme závodit, jdeme to vyhrát. Chovejte se k sobě slušně a nedělejte hovadiny zbytečně, pak jste banovaný. A sprostý slova si nechte, když jdete na záchod, tady já to prostě poslouchat nebudu, ani ostatní to nezajímá. Jdu rozštípat, kolik tady je kol? The Lord of the Destruction, the Lord Karmadan. A co já? Víte, ono je použít sprostý slovo a použít sprostý slovo. Záleží, jestli někoho urážíte nebo hejtujete, prostě ponížujete, to tady repět nebude. Dobrý den, vážení, můžu vám... History... Dobrý den, já vám tady dávám hacknutí tady máte permaban a Hacker, takže další History Games, OK. Děcko. Jo. Radši se nauč psát, počítat nic proti, ale potřebovalo by to, abyste začali myslet a nehráli jste blbosti. Naučili se chovat. Takže... Jestli je to vtipné pro vás, tak pro mě to rozhodně vtipné není, protože jste omezený v myšlení. To je zajímavá trasa toto. A nedal dislikey, to jsme rádi. To je jedno, palec je pro mě jako palec. Můžeš mi třeba z toho účtu, já poznám, kdo to je. Dobře, radíme, dobře. Takže vážení, chtěli byste ještě Dauntless později? Jakože ke konci, abych si viděl nějaký prachy tady, abych konečně, kolik, 80 000 asi. Moc krát všem děkuju. Já to nemyslím špatně, nemyslete si vážení, že vás chci prostě banovat, nebo že tady moderátoři vás chtějí banovat zbytečně. To si děláte sami. Je o tom, to je normální to no, ale tady jde o to, že vy byste se měli na tom bavit, na tom chatu bavit, dejme tomu, no, tak já jsem dneska byl ve škole, spadla mi propiska, málem jsem si propích ruku kvůli tomu, že tam bylo železo. 9 lajků. To je jedno. A když měl popsat školní den, tak by to bylo jedním slovem občanská válka. Ale Ondro, ty máš... Já bych mohl vám dělat učitele. Konečně byste se něco naučili. Chodili byste na poškolu. Tak vás nepustil. A rákosku na vás. Abych těch nějakou školu drona. Tohle je pohodička, normálně u toho můžu spát. A nevzal jsem si moc dobrý auto. Je to na vás, vy si kazíte tímhle život, já ne. A jestli myslíte, že ne, tak na to přijdete časem. Neumíš řídit?
Jo, Mizro, ty mi taky můžeš dát ten follow na Instagram. Vy tam napíšeš komentář, že jsem schnilý, spuchlý rajče, tak ti tam dám follow. Že co jsteš? Zhnilé, spuchlé rajče. Tak jo, počkat, Mizro tady. Zpuchlé, ne? Jo, že jo. Jako zbytečné. Nebo jsem, byla... Zpuchlé. Rajče. Neumím psát, neumím číst, neumím jíst. Protože jsme mysloví. Máš to tam? OK, díky. Teď. Jo. Tak já teďka mám vybitej mobil, takže si počkáš do zítra, no. Juj. Takže quick. Quick jsme si udělali. Takže kdo chce zhruba za 20 minut, abych to přehodil na Dauntless, teď napíše vykřičník Dauntless. Nebo to necháme na zítra, celkově vůbec nic Marty neděje. Aqua, Dauntless. Tak, já jsem si viděl nějaký prachy. No, kolik je to závodu? 8. místo. To je jenom na závody. Ale Beďo, Aha. klikni v chatu na ten link, protože mě jeden divák psal, že prej ten odkaz na můj Discord host nefunguje. Víš co, odpoj se a pak se připoj ke mně sem. Já bych mohl hlasovat. Tak a když tak si můžete dát vykřičník, schválně Bedvíku vyzkoušej vykřičník vhat, jestli to vybleje nebo ne. Já jsem to ještě neskoušel, takže nevím, neměl jsem na to čas. To je příkaz z prostých výrazů. Já bych mohl dát ready, co? Já nemám koho pozvat. Můžeš to snad i malým napsat, já jsem to psal velkým. Jo, vypisuje to. Tak abyste se pak zbytečně nedivili, jo. Některý tam ani slova nebudou uvedený. To je, že už je to fakt moc. Za tohle dostáváte buď permaban, anebo dostanete vlastně timeout a tak dále. Tak. Já to potvrdil. Nemůžu jiný auto, prosím. Nemáte tady kozačky přes hlavu? Já si nesadil. Jsem to, nepotvrdil jsem to. Dám ještě jedno kolečko a fakt už jdu nějaký tento nonc, jo? Něco jiného tady. Marty, Insta. Kdyby bylo Bavoro, co jsou hodněny, dal bych ti přes zubu na obě strany. Ale že za vodou školní, nemůžu má milá, protože nejsou volný. Takže vážení, chcete zítra horor přes den nebo Dauntless? Ale zrovna horor. Jo, chtěl bys horor? Jo. OK. Ale je to starší horor, něco jako Silent Hill 2. A na to téma, že jo, ne, že by to byl Silent Hill 2. Kráso, neviditelný. A ovládání takové zvláštní, no. Původně to vyšlo nejspíš na konzoli 2. Je to jedno, já přijdu na všechno.
Ano. Teď, když už je vás tam tolik, mohli byste si napsat, podívat se do popisku a napsat si schválně zasoutěžit. Třeba Marty už má taky nějaký pointy. A dát si haste mezi sebou. To je, že se dostanete na ostrov, že máte svoji posádku a tak dále. A nebo můžete si dát duel. Můžete vyhrát další pointy. Nebo obrat svého tady spoludiváka. To auto vůbec nejede jako. Všechno máte v popisku, jo? Akorát tam nejsou ostrý závorky, nevím jestli si tam mají dávat nebo ne. Larry, po in ts, aby ti to ukázalo. Jak to, že jsou tak rychlí? Tohle není NASCAR. Tak, správně, Larry. 20, vidíš to? To je pěkný. Neboj se, budeš mít taky. Béďa, jak to dlouho, co máš tak? Máme vítěze. No, můžete tady soutěžit o své body, ano. Můžete napsat, kolik chcete vsadit, můžete třeba obrat tady Bedvíka na chatu. Prostě to je hra v chatu a můžete hrát. Já jdu ubrat. Všechno máte... A jdu obrat vás všechno. Všechno máte v tom. Funguje ten Discord odkaz na mě? Ondro? Zkoušel to? Jako můžu obrat? No, podívej se do popisku, tam máš třeba duel, anebo tam máš haste, což je myslím pirátský poklad, jako minigames, 8 balls a tak. Gamble point, jo? No. A nevím, jestli tam má být, víš jak se píšou ty ostrý závorky. Alt a V, doleva máš tu ostrou a Alt V, ale Alt a pak šipka doprava jakoby, to je ta ostrá závorka, anebo doleva. Altem, to je jedno jakým? Kurňa. Zdárek, vítej u mě, doufám, že se tady budeš bavit, kdyby se ti něco nelíbilo, okamžitě můžeš reportnout nebo napsat tady modovi, nebo mě to sdělit, žabáčku. A doporučuji ti, abyste sledovali a vám všem Instagram, takže dejme tomu vykřičník a naučte se psát a budu moc rád, když mi napíšete, když je něco v nepořádku. To asi nefunguje, tenhle příkaz. Jo, vlastně funguje, za co dostaneš. Ale tobě to asi nepůjde. Můžete si samozřejmě zahrát mezi sebou na chatu. To by mělo být všechno akční. Já to jako chápu. Ale nevím, jak musí se to nejdřív vyzkoušet. Třeba Vetkan by to mohl vyzkoušet tady s Béďou. Ne. Pojď. Pojď. Ne, radši ne. Všichni se bojí, je to všechno aktivní samozřejmě. Tyhle 3 hry jsou tam, nebo 4. Můžete se hrát mezi sebou. Jo, dejte si o 10 bodů. Je sranda na tom chatu. Dobře, tak opět. Dejte si mezi sebou duel opět. Kdo vyhraje, dostává ještě pak bonus. Nevím, jestli je to u duelu. Už se dojelo? A není to všechno Marty a ostatní nemám to všechno přeložený, takže je někdo to cancelnul. Nebo vás to teďka. Takže musí to přijmout i ten druhý. Myslím, že tam pak musíš napsat.
i toho hráče. Jo, teďka to můžete, máte na to 2 minuty. Musí to přijmout ten dotyčnej. Vykřičník accept, anebo Danny. Oba byste to měli, záleží kdo to, jo, Marty to založil pro Bedvíka, jo. Takže akcept by měl napsat Bedvík, jestli to říkám správně. Maximálně tam můžete vyhrát 10 000 pointů, ale nevím u jaký hry to je, možná u hejstu. Můžete taky skončit v mý skřínce na ostrově. Já to musím ještě pak poladit, aby to bylo i v češtině. Úplně. Nějak to nejde. Tak to doladím do příště nějak postupně. Možná, že to někdo napsal špatně. Já se na to podívám více, aby bylo pak větší sranda. Něco z toho určitě půjde. Někdy možná ty příkazy blbnou. To jsem selek. WTF, co hraje Marty s Bedvíkem. A snaží se hrát duel, ale zatím pořádně nevím. On jim tady ukazuje, jak to mají, co mají napsat. No, chat hry, no. Jsem zaktivoval a ještě to chci trochu doladit, ale ty příkazy jsou správně. Dolary God o 20. Nevím, jestli tam fakt nemají být ty závorky, to vám neřeknu, ty ostrý. Jestli se dělají pravým altem. Jedna doleva a pak potom, když to napíšete, tak doprava. Ale Marty to píše dobře, takže mu to ukázal, jakože Bedvík to má přijmout. To dáš 50 pointů. Teďka to Marty to zrušil. Já to nemůžu zrušit, no tak když hraješ 2 minuty, tam bylo psaný, že se to pak vyruší. Bylo po 2 minutách. Hele, už jsem někoho konečně dohnal. No super. Jsem si nevsadil. No nech vyprchat, jeden z vás prostě vyhraje. Pokud to někdo přijmul, tak dostane tvých 50. Ne PP points. Jenom points. Larry, máš tam chybu. Když tak se podívej do popisku, je to tam napsané. Jo, za 8 sekund můžeš. Jo. Já vám to do příště pak přeložím, sice to bude trošku kostrbaty. Já už dojíždím poslední. Greene, máme... Dejte 7 minut. A dávejte si pozor, 10 smajlíků nebo velkých těch je nějak povoleno. Tak, už to moc snuda. Tak co to je, NASCAR, no. Dojíždím poslední. Tak půjdu Dauntless, takže kdo chce jít se mnou, má jedinečnou příležitost, jinak Dauntless bude potom. A to bude, Dauntless bude až do konce streamu a napravo se vám bude ukazovat, to je až do konce. Osmička je, myslím, až pro 8 hráčů, 8 balls, nebo tak nějak. Accept nebo jdeme, kdo to má přijmout? Marty. Marty, to musíš přijmout. Jo, nechápeš? Si hrajete mezi sebou. Prostě napiš, že to potvrzuješ, vykřičník potvrdit, ale anglicky. Když na to určitý limit, pak to nefunguje. Jo. Larry vyhrál 20 pointů. Just a good man. Wow. Takže vidíte, aspoň to funguje, můžete takhle hrát mezi sebou. Jo, už jsem to dojel. To je DAF. Diskvalifikován.
Marty, o kolik jsi přišel? O 20? Počkat, ty jsi vyhrál. A Larry přišel o 20. Larry, kolik jsi měl? 30? Počkat, dislike, vote. Jak se odsaď dostanu? Continue. No, neboj se. Nazdar, Andrew, vítej u mě. Vážení, pokud jste tady noví, tak pointy jsou pro vás, co nemáte, tak je to myslím po 3, asi za minutu nebo tak nějak. Neboj se. Tady Marty ti může givnout, že jo, když bude chtít, že jo. Marty, givni mu 10. Když mu naběhnou za sledování. Tak já zkusím ještě hejs a pak dám teda Dauntless. A kdo chtěl jít, může, má příležitost, budu moc rád. Jinak zítra, vemte si, že to je, GTAčko je polovina, jo, hlavní. Jak to mám? Marty tady jsi to minule psal. Jak mám givenout? To myslím, že tam je. Díky, draku. Dá se to, myslím, že to bylo vykřičník points, pak napíšeš, nebo give points, mezera points, napíšeš pak jméno uživatele. A tak nějak to je. Takže, over, vítej, ahoj. Takže, vážení, já ještě zkusím nějaký haste nebo něco, pokud mě tady někdo pozval, pak se podíváme na Dauntless. Jo, a jinak mezi tím na chatu můžete hrát, když se podíváte do popisku, různé hry. Dejte si pozor, abyste tady zbytečně někoho neuráželi, jinak vás to zbytečně budeme muset zabanovat, což jsme lidi a přišli jsme se sem bavit, jo, a užívat si prostě tu pohodičku. Díky moc. Takže já zkusím ještě haste, pak půjdu Dauntless a všichni, co chtěli, i co sem přijdou a nemají tady u mě subs, můžete samozřejmě i na Twitchi, to je všechno na vás, jinak děkuju. Nikoho nenutím, je to všechno na vás. Pojďte sem, nebuďte hloupí, jsou tady dobrý streamy. Hele, Jirka je online. Jirka is online. Jirko, počkat, tak to možná ještě protáhneme. To zase bude peklo. Já zkusím teda fakt haste, protože vím, jak by to dopadlo. A moje akára. Pozval mě někdo na haste. Martin mission to target. Hej, artist, ne. Invite, nechci. A, Martin. Dobře, tak přijmem tohle. Můžeš samozřejmě poslat donate, dáš vykřičník, donáte, mělo by se ti to zobrazit, nebo je to v popisku, Error Games, to je všecko na vás. Nebo pokud byste chtěli posílat všechny donaty, takže SMS donaty fungují, pak typing, nebo na channelu. Děkuji moc. Je tu někdo? Nazdar. Je tu někdo. Ahoj. A když nemáte Streamway. Paysafe card, můžete poslat třeba kreditem, a když máte Paysafeko a nejde vám přes Streamlabs posílat, tak proto tady je třeba typing, jo, stream nebo tak nějak. Potřebujeme peníze. Je to na vás. Nespamujte. Je to na vás, je to všechno, je to prostě, když chcete mě podpořit, tak mě můžete podpořit. Abych to dořekl, velký donaty se dají posílat přes typing, což vidíte, tady mám teďka overlay a zobrazí se to. Paysafeko tam funguje taky, Larry, na typingu.
Jinak kdybyste to náhodou na YouTube tady to vám nefungovalo, jo, je to tam připsané, prostě kredit karta, typing, stream, donate, tak můžete jít přímo na můj kanál, tam dáte informace a tam ten odkaz je taky. A nebo dáte vykřičník Don, je to v popisku napsané, to by mělo fungovat a zobrazí se vám v chatu, pokud chcete donatovat. Můžete donatovat přes Skrill, SMS a tak dále, klasicky. Každému funguje něco jiného, proto tady mám různé vlastně možnosti, abyste si mohli vybrat. Tak. Radíme, vítej. Jsi připravený na Dauntless? Kdo chce jít všechno Dauntless? To je ještě 1 až 4. Já ne. Jo, ty by ses tam vlek. OK. Tohle je na moc dlouho. Díky moc. Dobrý večer. Larry chce Game Blitz. Macko z plíšu zpěva vám, volajú ma, Macko uško, lebo směšené uško mám. Kdyby vás někdo otravoval, někdo vám ubližoval, napište, reportněte ho, dostane timeout. Error Games musíš, co je v popisku, podle toho by to mělo fungovat, jo? A nebo se... Error Games klikni na tenhle odkaz. A nebo... Nespamuj tam, nebo tě fakt bude muset zabanovat. Zabanovat svýho moda. A nebo se podívej do popisku, jo? A nebo se přímo, tam jsou i, když to chcete, aby se vám to zobrazilo, já vám to teďka dám, mělo by se to snad, mělo by to fungovat. Vykřičník, Don, tak vám to, Don, tak by vám to mělo ukázat. Jo, takhle vám to ukáže, když dáte vykřičník Don, tak vám to ukáže donaty. I na YouTube, jako přes co můžete poslat, jo? A pak vás to přepojí. Můžeš hrát, můžu se hrát cheatem, ne, cheaty ne, ani náhodou. To se nezlobte, vážení, cheaty ne. Tak, mi to tady přišlo zase za bejkárnu. Invite setup. Prison break. Streamlabs, ty boty, jde nespamuj. Já jsem ještě něco tady... Malý moment, teďka jsem si to zapauznul. Někde na Twitchi. Jo. Já napsal chat. Nepřejdem na mixer. Mixer nemám spuštěný, protože tam čekám na autorizaci Marty. Takže nemám. Aha. Nefunguje. Víš co, takové ninjové. Jo. Chceš... Ne, protože tam musím počkat 24 hodin, oni tam dělali nějaký nový úpravy a zákony a tedy. Zákon? No. Já jsem se divil, protože jsem se včera právě rozčiloval, proč nemůžu streamovat na všechny. Hele. Takže GTA Online už end, asi koukám. Dobře, dobře. Vážení, ke konci streamu, samozřejmě nebojte se, GTA bude, ale dneska už ne. Jestli vám to nevadí, mě to nevadí, já hraju, co mě baví. Tady, Badgun. Jo, já si musím jít udělat snad pití. Badgun je... On George. Byl jsem streamer a YouTube. No. Já řeknu vám, pokud chcete lepší kvalitu nebo nechcete na YouTube čekat, tak vám doporučuji dát... Ještě pak musíte na Twitch. Dát Ne. na Twitch, nebo na Mixer, nebo na Mobcrashy, mě můžou najít. Ne. No. Marty, pozor na to. Teď zbytečně. Jo, to Béďa vyhrál. OK. Takže já vypínám GTAčko a zapínám. OK, Marty, už máš 170 no. Teď. 9. Naši bohu kupáte tady, ta party na Discordu. No to nevadí vůbec.
Co pak nejde? Nejde to, tak to nejde, to je problém, Aurora. Error, když to děláš asi špatně každému, když naklikne na ten link, je to tam napsaný, vybereš si určitý počet, jak chceš, teda určitý odkaz, na který chceš, přes kterých to chceš poslat, tak to funguje. Je to odzkoušený, zkoušel jsem to, funguje to. Jediný, co nefunguje, tak přes Stream Elements to budu muset zjistit, proč nefunguje, tam jsou i jiný. Tak jo. Takže chvilinku. Jaký mám barák? Já mám hotel. A už mi tady bouchal i zadek. Mám i garáže. Uvidíte příště. Takže... Tak já nestihl Agreelovo to, A Grouška si nestihnu, jo. No já nestihl to, Radovanovu nekorektní show, sakra. Přicházím po Agreeli. Nevadí, ale 12 000. když jsi o něm zmínil, jako jsem se fakt hodně jednou díval, já už jsem ti to myslím říkal, ne? On mě jednou zasupportil, jo. Což bylo hezký. Takže vážení, teďka tam neuvidíte, já zapnu Dauntless, mám tam nový buildy, bude to o něco lepší, jo. A ty to zapínáš jako rovnou to Dauntless na jeden celkový stream, že? A teďka je změna. No, jinak normálně samozřejmě zapínám klasicky samostatně, tohle je jako něco navíc, že jo. Jo. Nedělám to teďka poslední dobou. Tak jako... Naše jsme si odehráli, dopadlo to, jak to dopadlo, nad vodou se mi nad vodou mě to prostě... Pane, nemáte ještě mlíko. Pane, nemáte mlíko. Nemáme mlíko. Tak jo. Takže asi tak, no. Já tak nic nehrál. Vítej, Larry. No Greeny můžeš jít taky, samozřejmě doufám, že máte opravdu mikrofon, mě nevadí, hlavně se snažte, abych vás nemusel moc často zvedat, jo? Díky moc. Takže GTA, Dauntless a jedem. A neodcházejte, ta hra za to stojí, je lepší než F-More. Hlavně mi to sem už nepište, prosím vás, jo? No spíš For bych to nazval, no. Tak. Jo. CSGO, víš, že hurikán Dorian se blíží do Evropy. Jo? Tak ho přivítáme, uděláme kaši, ať se, když bude tak vyčerpaný z cesty. CSGO. Co? Dejte si 21 hry v bankovkách. Jestli tady napíšete, jak se to píše, tak prostě dostanete timeout. Já to tady nechci. Udělejte, když už chcete, tak pište tohle, ale napište a vymyslete for. Jak se hurikán setká s F-Morem. Nahodil jsem téma. Co by udělal Maser ke konci, kdyby se to... Tak. Nemělo by to zlobit, mělo by to být good. Počkejte. Herdin odebral z jeho kanálu moderátora Agreelovi. Jo. Proč? On mu může poslat i zprávu, dostal si permovanou Herdina. Fakt jo. Jako vážně. Jo, hele, Béďo. Co to podělat Herdinovi, co Počkej, dělá? Béďo. This is bad weekend, duel. Larry, musíš napsat vykřičník cancel, tak. Já ještě pak doplním ty příkazy. Takže. Kurňa, ještě se to zase nedočetlo. Já jsem neviditelný. Já jsem neviditelný. Vážení. A jo, už jsou se Agreelova chatu Herdina. Líbí se mi
Jak tam je napsáno last follow Marty Hell. No vidíš to. Ty jsi nějak na mol, ne? Ty kde je na mol? Kde je C-mol na mol? Takže vážení, kdo to zapnul, může přijít si zahrát, že jo? Jinak vám vysvětlím. Tenhle ten build je dobrý, co to je, jo, na Greshera, jak já mám, jo? No se to teprve ještě zabývá. Valiant Overdrive, Bledcell, pak Evans Cells. A koukám, že to prostě zase bude kravit asi. Kolik káče je minimální donate a SMS donate, nejmenší co mě přišel, tak byl asi 9 korun. Tam to máš znázorněný, Marty. Když otevřeš na SMS donaty, tak to máš znázorněné. Jaká částka tam je minimum. Záleží podle taky operátora, že jo? Operátor ti asi něco bere nebo nebere. Nevím, jestli to takhle ještě dělají. Tak. Tohle mám, jestli se nepletu, na Chogara. Takže asi tak. Nechápu, proč se Halen restreamuje Alkana, jako. Nevím. Altan? Tak. Jo. To je zakázaný, restreamovat stream na Twitchi, a Len to dělá a on ho nemá rád, ne? Počkej, on streamuje streamera. No, Halen kouká na Alkana živě na Twitchi, chápeš, jakože Chápu, ne? na jeho, jak on streamuje, chápeš? Jo. On restreamuje, což nemá. No, na tohle jsem byl jednou naštvaný a už jsem jednoho člověka musel za to reportnout. Jo. Takže počkat, já si musím... Pane Chugare. Jo. Teďka bych to měl mít správně. Jo. Tak jdeme Chogara, než se vy napojíte. Tady nestojím. Já mám kredit 211, možná pošlu 5 korun, spíš asi ne. Marty, to je na tobě, 5 korun bych řekl, že nemá cenu posílat. Největší donate SMS, co bylo zasláno, tak to mi poslal můj moderátor, ještě než tím byl moderátorem. A to je 19 korun, tak. Takže doufám, že jsem si nepřeházel build. Ne, počkat, tohle jsem nechtěl. Máte to i u zbraní, takže budete vědět. To proč, minule, když jsem byl na těch Halenou customkách, tak já ho tam měl zabít hned, jo. Měl jsem ho tam zabít. Víš co, jako to bylo takový, že prostě máš zničit lokaci. Lokaci zničíš a hotovo. Nevím, jestli to zase nebude blbnout tohle. Jakože máš zničit lokaci, tak já jsem měl najít zbraň a hned to jít zabít. Zase se mi změnilo rozlišení. No. Co úplně na Alkana teďka? Pohodě. Tak díky moc krát každému, kdo donatnul, kdo tady je, kdo sdílnul, kdo dal zdořený palec nahoru. Nenutím vás k ničemu, je to vaše dobrovolný. Doufám, že se bavíte, já se rozhodně bavím. Cloak od Dodger, od Marvelu, Prime reklama. Jo, ale už bys mohl Chogar být aktivní. Marty Loyalty. Wow, můžeš vyhrát až jo. Já si napsal u Alkana, Jo. že ho restreamuje Halen. No, jen třeba předplatitel, ať mě štvete, jo. Tak kde pak jste, čávové? Members. F-mod. Tu Arcade Bousaj, bylo tam pozdravit. Ahoj. Teďka to trochu trvá jako. Má 800 Já leví, vám aspoň dobře můžu. mám. 2200 sabů, halo, kde to bere? Nevím. Já jenom přijdu každý den. Radíme se o Tomu 1000 Arcade bodů. Bousovi, k tomu Oldřechovi, jenom řeknu prostě ahoj, a on vždycky jenom čau Batge, ne, a prostě potom rozebírám moje jméno. Jo. Ježíšmarja, dal toho. To nechci.
pustil Chogara. Chogaren. Force Shock. Ninjaga. Počkat. Blaze. Fireburn. Chogar. Tak, Private. Tak jdem kopat, to se Přesně. pod má nějak málo diváků, ne? Nevím. Vážení, až budete mít třeba 4 Ne, 4 tisíce. Jump Kinga. bodů, Ty Few tak 34 000, což je taky nějak hodně má. já si musím odskočit. Co nějak hodně? To ty Few a ty od 34 000. Pufinka. Zkusíme pozdravit, jestli mě pozdraví. Ahoj, smile face. Isn't it time you took a break, Zebko? People are beginning to call Wills a taskmaster. Jo, dostal jsem pozdrav. Mejzre. Mejzre, halo, jsi... Jo, chat. Hej, je tady někdo? Nebo to... Marty Eccleback Mejzrovi come back spadlo. Kelly LNA Zacode. Ok. Pozdrava, yes. No pošlu odkaz. Tam napište do chatu. Marty Napište do Ecklemazer go chatu, to the že jste toilet. přišli od Bedgana. Napište, že jste přišli od Bedgana, jo, prosím. Tady máte odkazy 3, dobrý. Když máme jezerčko pauzu, tak tam jděte. Takže vážení, já jsem zpátky, jdeme na to. Jdeme tady. Oni se jenom šli na něco podívat, na rychlovku. Marty Na Twitch Eckler a came hned from budou Bad zpátky. Gun. Ona mě pozdravovala ta fufinka, ne? Tak já řekl, ať tam přijdou pozdravit, že jsou od Bedgana. Jo. Jdem na to. Ale tam asi nikdo to. To nikdo. Nikdo nemá Twitch nejspíš. Nemají Twitch? Tak netwitchujou. Nemusíte mít Twitch, abyste mohli... Nemusíte, no, Koukat. stačí kliknout na ten odkaz a napsat prostě to, no. Takže já nevím To je teďka, jedno. kdy je. Já taky neměl Twitch a chodil jsem se dívat dřív. Přesně. Tak já trochu stáhnu hru. Tam to nasadím. Ježíš Martine, to kastranu. Péďo, neřvi do toho tolik. Martin, já vstal jsem tu od Bedgana. To tam nemůžeš psát. Jako kdyby si někdo projít. Jako za to. Je prostě vyťáváš dneska. Kam? Do vesmíru a zpátky. Já si musím vzít sluchátko, abych věděl. Já koukám, budu muset trošku nastavit za ten cap lock, aby to nezlobilo tolik. A nejde psát. No, když nebudeš samozřejmě, nejsi přihlášený, tak tam psát nemůžeš, protože se ti to nezobrazí, je to kvůli bezpečnosti a tak. Takže tam třeba nedal odkaz na no, nějaké stránky. Fufinka, to je jméno, Fufinka. Fínka. Batmanova, 128 lidí, Apex Legends. Co? Apex Legends. Takže jo. Za chvíli mluvit nebudu. A pošlu to. Kurně, já se nestačil uhnout. Batmanova od Agrela. Tam nic nevidím přes ten strom, Pojďme. zase strom, kde se tu vzal.
Marty Ecclemaserch is cool, Batgun is cool, everyone is cool. Teď ti to tam mluví vlastně na Discordu, jo, když píše. Laguje to, já vím, no. Tím já neudělám, já ho porazím a asi budu to muset toho ukončit. Co se děje? A laguje to. Hele, asi se s tebou rozloučím, aby se mi to tady trochu srovnalo. Strašně. Já se podívám z mého vesmírného PC. Já teďka nemám kam Ty už jít. jdeš teda? No nejdu, ale jakože to musím tady vyřešit něco. Doufám, že na mě nezaútočí. Díky moc za zpětnou vazbu. Já to tady zavřu. Vidím, že to blbne. Ale já se s tebou zatím rozloučím, když tak jako napiš na tom, že jo? Jo, tak zatím. Čau. A dík moc. Čau. Jo, čau, Marty čau. Ecclemaser is OK. Tak uvidíme, jestli to nebude zlobit, já to tady zkusím ještě jakože nějak... Aha, vertikální synchronizaci. No, teďka už to nedám do 2 minut, protože nefajtím, že jo, vážení. Tak. Se snažím to taky sledovat. Kdybych mohl jakože vyjít porazit v settlerech. Poule, pitoma. Masera, dobrá. No, to nepůjde váženě. Kolik můžeš poslat nejvíc kaček přes Pace Car? Kolik můžeš? Nevím, asi litra. Kolik můžeš, kolik máš? Larry. Vážený, do zítra pošteluju Dauntless, takže to nebude dělat. Jinak už to nakládá, jo. Oni mají zase nejmíň. Tam je to taky asi o 10-15 korun, ale Pacevko počítá ještě, myslím, podívej se, napiš Pacev Car, nejmenší donate. Takže nejmenší je kolem 10. Co bylo teda? Pak máš ještě, musíš počítat zdaní něco. To prosím vás, vydržte tohleto, já to přehodím na něco jiného. On se mi zahrabal. Já to ještě stáhnu teda. Možná, že to přestane lagovat, když to hodím na celý obraz. Full screen, teďka nevidím chat. Jo. To je bomba. Stíneš si se mnou. Larry, vykřičník a Don dohromady, jo? A nebo to máš v popisku. Pacevkárka funguje přes typing. Máš to tam znázorněný. Proto jsem to zařídil, aby vy, co můžete poslat přes Pacevko a chcete poslat, abyste mohli. Že mnozí z vás měli problémy se Streamlabsem. To víš, že green je, pokud to nebude zlobit, takže ještě jo. A takže typing je kreditka a ostatní, což je Pacevko, jo? Když vám to blbne. To je první možnost. Pak SMS a standardně Streamlabs pro ty, co mají Skrill a tak. Tak Chogar, já nevím, kam se otočil. No to laguje len když bojuješ, no. On byl nedávno update a já musím taky. Mám to jinak nastavený, já tam mám nastavený very fast, ne, fasted.
a nemám to poladěný. Možná když to hodím do okna, že uvidíte všecko, tak to, teďka to momentálně nelaguje, no. Jsem zapomněl, kdy by mohl být. Zítra to bude dobrý. Ale teďka mě tady bude prodit komár, jo. Nejseš tady sám na YouTube? Marty, vítej. Takovej velký ovád, už jsem ho dostal, už mě tady nebude píchat. Doufám, že jsem ho dostal. Jo, je mrtvej, já bych vám ho ukázal na webku. Mě chtěl bodnout. Meťour. No. Já to do zítra poladím. O, málem do Voidu. Řekl bych, že budeš tady. Ne, tady nejsi. OK. Tak Laguna. Ještě jeden, máš 200, no vidíš to. Pro věrný, co chodí na streamy, tak dostávají víc než ty, co vlastně přijdou sem poprvé. Bez odběru. I donator dostává navíc. Samozřejmě časem toho bude ještě víc, jo. To potřebuji nahoru. Tam se nedostaneš. Kurňa, zabloudil si. Vzduch Jiříku, proč jsi nepřišel? Psal jsem ti. Teďka už je jenom všimni si, co je napsáno napravo. Byl tady i Béďa. Tak, já musím najít tu pitomou cestu. Mám 8%, tak kdyby se to nelagovalo, tak byste viděli, že tenhle build, co mám teďka. Můžete hrát na chatu i minihry. Všecko důležité najdete buď v chatu, anebo v popisku. Tak, počkat. Teď pobíháme jak králík, on bude vzadu, tam jak je ta kozlí hlava. Tady není. Tamhle bude. To nevadí. A nebo bude v laguně. Marty tady vyhrává. No, jsem se splet. Já ani neslyším. On se vypařil. Ne, Jirko, vykřičník point dohromady, jo? Všecko je, když to píšete tyhle příkazy, tak je to dohromady. Tak, tady není. Takže laguna. Nerad tady pobíhám jako. Proč mi jde poslat Paysafecard jen přes eura? Protože Paysafecard bere jenom eura. Dřív to šlo. 1 euro je 25 korun. To je minimální částka, tím pádem oni to navýšili. Kurňa. Ale je to taky těma serverama občas, jo, že ta hra je přetížená. Ty vole, já dostávám klepec. A nebo to máš nastavený na svém účtě, že máš jenom eura. Ale vím, že to měnili. A proto to tak je. Kurňa to. Já se teďka budu spíš... protože jsi to napsal blbě. Jsou servery lagový. I normální. Ale já už nedostanu to, co potřebuju z něj. Takže vám to nemůžu teďka ukázat. Mě rozštítne. Bude někdy ta minihra i na Twitchi. Na Twitchi to Marty funguje taky. Je to pro všechny. Tak, konečně dostal. O, tlak.
Ne, blbne to. Musím být od něj dál. No, na Twitchi jsi sám, samozřejmě by tam muselo být víc lidí. Já se nechám asi zabít. Další. On se to dorovná možná. Dám nižší kvalitu ještě. Nevadí, že jsi sám na Twitchi. Na jednu stranu. Tak, hotovo. To by se bylo já a ráno. Green Ghost, tak aby si byl rád a jde za tebou, Mety. Super. No, tohle není čas, který jsem vám chtěl ukázat, ale že to zlobí. Já tady ještě... Já to zkusím teda přes to, teďka nic nevidíte. Přes monitor třeba to nebude tolik blbnout. Bude někdy dobrý. Tak, teďka vidíte, že snímám přes... Uvidíme, co to provede. Tak, kdo je tady online? Nikdo? Jste říkali, že jdete hrát? Viděl, jestli už E.T. Dvojku neviděl. Já viděl tenho starýho, to mi stačí. Už musím spíš si... Musím zase na mobil, nevadí, na mobilu se to dá hrát taky na chatu. Takže asi tak. Takže, jestli Green a pak ještě kdo to psal, já se musím podívat. Green ještě. No já nevím. Kdo ještě psal Béďo, že jde hrát, že chce zahrát Dauntless? Tak máte poslední šanci. Book 84 invite. Invite mě. No tak jasně, když tady budeš, tak tě invitenu. Protože tě uvidím v guildě, že jo. Já už seš tady. Invite party. Žádný praskání, vážení. Jo, já jsem vám mohl ukázat ty meče, ale jsem se k tomu nedostal. Jo, Radim to byl, vidíš to. Radim už tady není asi, že? Víš, jak jsme měli to ředitelský volno, jsi mi psal, no. Ty zase... Ty to tam nemusíš chodit, ne? Takže když můžete upgradeovat, mnozí z vás to vůbec nevíte. Tak... A další, co přibylo, abyste věděli, na co ta zbraň je, máte to tady připsané, třeba Power Cell, Utility, jo, který celky. A co na to potřebujete, z koho to padá. Třeba tohle padá z Košína, že jo, to je jasný. Já vám to teďka neukážu, protože tady nic nemám. Můžu vám to ukázat na... Tady, z Heliona. Nebudu mluvit do hry, to se nechce. Že to zase bude praskat a bude hotovo. Jinak jsem vám neřekl, dneska se mi podařilo z Grashera. Tak jo. Tak ahoj, doufám, že ti to nepraská. Mně to stejně asi nepůjde. Mluvit ve hře. Tak. Já jdu Grashera. A na něj potřebuju... Počkat, Grasher. Tohle mám na Grashera. Jo, to mám nový build na Grashera, tohle je taky na Grashera.
A tohle mám na teru. Já jsem tady něco někde přehodil, proto to mám počkat. Když jsem někde něco udělal blbě? Ne. Všechno v pořádku, tak. Tady to je dobrý. Jsem někde blbnul. Jo. Taky good. Přesně, vážení. Jo, tady jsem to udělal jinak, než jsem chtěl. Tady má být tohle, můžete mít jako, že máte větší cooldown a tak, že se vám to víc stakuje, že to moc nefunguje. Už máš nový mikrofon. No. Takže co tady mám? Tady mám ohnivý a 500, ok. Tak jdeme Grashera. Na to mi spadne s Kulgem na helmu. Chybí mě jeden. Mám Paysafe card. Ok, Larry. Já vám chci ještě ukázat, jak to tady je. Je to stejný i u helem, u brnění, u vybavení. Když najedete třeba sem, jo, tak tady už nemusíte, tady už se vám to neukazuje, ukazuje se vám to tady. Teďka neutrální od 8, což je na share. A já potřebuji ještě jednu a budu mít konečně tu helmu, jo. Přilbici. Ten nefunguje to, nevím proč to teďka nefunguje. Já se na to juknu. Možná, že to mám přehozené. Jo, audio. No to mám zaplý, ale nejde to. Voice chat je zaplay. Ne. To do příště opravím. Tak jo. Tak jdeme k Grashera. Na té Paysafe card jsem měla jenom 1 euro. No to nevím, jak to funguje, jestli to odešleš, Larry. Musíš mít taky nejspíš účet. Pokud máte Paysafe card, tak byste měli mít Paysafe card účet, ale ono se tam změnily pravidla, že pokud nejste plnoletí, tak máte mít dohled jako povolení rodičů. Bedvík dneska má zase napsala mi Segra HD, co napsala. Hehe, jsi špinďour. Jo, tak. Mám, že nebude blbnout. Ono se to třeba odbugne. Kde pak ještě ono? Brácha. Tak můžeš mluvit, že jo? Radši to tady osobní věci nerozebírejte takhle, jo? To je lepší probírat jinak. Tak. Asi tak. Jo, zápas byl nalezen. Možná, že se mi přehodil mikrofon, proto to není slyšet. Změnila se i o tobě, jako o mně? Co pak? Viděla mě v brýlích? Proč? Tak jo, když ho vyndáme do 2 minut. A to teda tady to mutno, takže to musím donastavit. A nebo obejděli. Je. Je to ultra tanky. Wow. Co to je? Vy to vidíte určitě na streamu taky. Proč mi neřeknete, že to je stažený, co, sičáci? No. To jste nemohli říct. Já to mám přizpůsobený kvůli... Bože můj. Dobře, já to musím přenastavit. Hlavně nestřílej, prosím tě. Takhle. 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 Musíme to přeškálovat, třeba to nebude zlobit. Tak. OK. Tímhle buildem jdu poprvé, takže nevím, co to bude dělat nebo nebude dělat.
A jdeme na to, jdeme na Grashera. Jo. Mě ani nefungují flyery. Co děláš? To funguje. Chtěl tancovat. Doufám, že ho nefajtíš, vypadá to, že jo. Takový je ten pocit, když se mnou Larry chtěla hrát. Přehodil chat. A nemohla a teď spolu hrajeme skoro pořád. No to je správný, no. Sourozenci musíte si rozumět, i když si nerozumíte, takže kde já jsem? Takže mě tamhle. Jsem včelka Mája, jdeme zabít Grashera. Proč mi tancuješ? Kde seš? Kam jsi zmizel? Jo, tady. Musím si na ní dávat majzla, on je strašně nepříjemný. A, jo, ale funguje ten build. No vidíte, že nejsem už pomalej, jo. A hlavně se snažte přebíjet. Protože jinak ho nedáte do těch 2 minut. Všechno se dá vždycky v klidu vyřešit, to si pamatujte. Kdyby se to už uklidnilo, byl bych rád. Já z něj potřebuji ten Skull Neutral Gen. Ať. Jsi po mně? Máme ho v pasti. Ať. Se nepovedlo. Jo, blbne to, OK. Já si musím chvíli zastavit. Já musím to dořešit do zítra. Doufám, že mě nevyndá. Ve dvíku nevím, kdo vyhrál teďka. To je takový rozmazaný. Kdybych hrál 320. Vážení, tohle poslední z tohohle, já to pak budu muset zajít. Takže zítra se těšte na Dauntless a horor. A tak. Protože tohle se nedá. Je mi to líto, ale nejde. Blbne to. Takže video. Off. Off, to je přiblížení. A já nemám rád, když to laguje. Počkej, tam běžel. Tam? Ale tam nebude. Myslím, že jsem vyhrála. Dual, Bedwick, CZ Avon. Stačí, když si napíšeš vykřičník point, OK. Když už ho fajtíme spolu a už je jednou začatý, tak kde je? Tak už můžeš jít potom sám, že jo? Jako. To pak zase si prohrál. No, to zlobí. Proč zdal flyeru, když tu není? 1326. Když dáte, pokud jste hráli mezi sebou třeba duel, nebo pirátský, nebo haste, jo, nebo tak nějak, jo, tak. To tady není. Vám to ukáže potom.
Stačí dát vykřičník points a budete vědět. To jenom si musíte pamatovat. Jo, on je tamhle. Kolik jste měli. Hej, Marty vám ukazuje asi, jak se to píše. OK. Oh. Hm. A to do zítra doopravím a bude v pohodě. Pojď. Netrefíš. Počkejte, já že bych mi dal 9. Doufám, že jo, tyjo. Se zdá, to nebude 9, ty krásy. Jo? Aha, stun. Ne, to není 9, do prči. U tebe se těžko pozná. Jak funguje ten hejst? Marty, tam máš příkaz. Nevím, jak to funguje, když tak se podívej na tom. Ten hejst, myslím, to je piránský poklad nebo něco takového. Já jsem to nějak moc nezjišťoval, když tak zkus napsat Streamlabs element. Vykřičník hejst pravidla na Google. Já si říkám, že je nějaký moc lehký. Soutěžíte o poklad, jakoby. Jestli sám nepeletem. Snažíte se mi vykrást můj ostrov. Myslím, že tam je až 10 000 nebo kolik. A může se tam připojit víc lidí. Takže pokud potkáš lodě, jako zatím hrajte třeba duel. A nebo i tam je ještě něco jiného. 8 boss. Tak. Vážení, můžete mi napsat, jestli obraz je v pořádku, nebo je to zoomnutý. Já jsem to zoomnul. Teďka to ale snad nebude zoom. A mně se to líbí takhle zoomnutý. Takový prdělej. Je frajer, takže se dostaneme. Pojď. Další odměna. Já konečně budu mít hlavu. A jádro asi to vždycky splet. 30 ice chipu. A jsem jen poloviční blázen. Cože? Takže. Tak budu mít toto. Taky vypadá dobře, že jo? OK, ale aspoň tady green už je na to nabustěný, takže to není zase tak zlý. Já bych potřeboval tady toho. Tak. Šokový, neutrální. Já jsem musel dát špatný, to není možný. 9. Private. Nejsou tady nejsou. No, ono to fakt zlobí, vážení. Já to dám ještě jednou a zítra se těšte na normál. Nebo jestli chcete, tak ještě můžu dát settlery. Co je na to? 2 settler, když napíšete. Nebo že si jedničku počkáte a kouknete na Instač. Do zítra. No. No tak nedrbej. No tak nedělej. Protože to fakt zlobí. Nevím z jakýho důvodu. Já jsem chtěl... něco chtěl už. Nějak. Jak tady to mám všecko v pořádku.
taky dobrý. No. Tak jdem. Tenhle dupe. Vlastně. Larry má 19. Musím ještě jednou. Už mě slyšíš? Ne, nefunguje to. Jak dlouho cca trvat bude tenhle stream? Já dám tohleto. A bohužel, když ještě teda budete chtít, tak dám settlery a můžeme u toho chillovat a kecat jakoby. Tak já ti doženu. Tak to musíte pravidelně koukat. Chodit na streamy, pokud můžete. Nebo i sledovat záznamy. Vy jste přišli teďka momentálně o dobrý streamy. Samozřejmě nedá se všechno stihnout. Béďa to má, za jak dlouho to Béďo máš? Chcete chillovat, OK. Tak dám ještě settlery. Oni uvidíte starou klasiku. Dneska byl z toho stream. Tady není, já jsem se nedíval, kde bude. Jo, ne tam. Vidím ho. Marty, ty jsi mě něco giftnul. Asi pár měsíců nebo tak, no ale tohle máš asi měsíc a něco, já jsem to pak jakože to těžce nastřádal, protože to každý dostával, takhle sabové dostávali 2. Tak jdem do něj. A taky na vytížení ty hry, no. Já jsem to trochu navýšil, abyste měli více odměn. Ale co nemůžeš střílet? Oh. Kurně, nestihl jsem. Teďka ten bůh, no. Máš 19? Pojď na minu, pojď. Na mě to nepřičetlo. Tam třeba prohrává. No to přičítá asi do 5 minut, nebo jak to je, já teďka nevím, abych tam kecal. Master, jak se s tím giftuje? Myslím, že to bylo vykřičník gift. Mark to tady psal. Gift. Rock point. Gift. Zvedni se. Rageuješ ho. Nevím přesně jak to bylo, ale vím, že se tam psalo jméno, point a... Ježišmarja, já ho potřebuji sundat. Já jsem potřebuji ten neutral game. Boha. Vážení, musíte se zvedat, jo. Já vím, že ty injekce to... Až budete mít jednu injekci, je to něco jiného, ale potřebuju...
Zkus Béďo napsat vykřičníš give, mezera points. Aha, ty už to vyčerpal, ok. A pak jméno toho dotyčného. Ty vole, já nedostávám nakladač. Je to chybu. Nebo to bude v obráceně. Už jo, mám ten. Béďa nerad rozdává bany. Ale... No. Dělej. No, někteří jsou fakt. To jako kdyby jsi jim to neřekl. Ale nejde. Savis.cz, vítej u mě, vítej na Twitchi. Samozřejmě GTAčko bylo, takže když tak si to posuň, proto tam je napsáno, tohle bude do konce streamu. Tak, já už nemám injekci. S Greenem to koukám moc nejde. Jo, jasně, jo. Takže si najdi v chatu, je tam odkaz na Discord, v pohodě. Ty máš tady jiný ten nick. A já ti dám moda. Asi tě pak najdu. 9. Nebo to udělám teďka. Ok, tak vydržte, vážení. Twitch. Samozřejmě děláš to dobrovolně, budu moc rád. Nesmí ti to vytěžovat osobní život, jo? Tak. Jinak v chatu se ukazuje prostě host link Discordu. A nebo je i pod streamem. Tak mi pak nezapomeň napsat třeba do veřejného chatu na Discordu. How do I fill 7 seconds of a clip? Tak já si tě jdu najít. Dashboard. No, já ho potřebuji udělat. Ty se nezlob. Tak to je. Video mode production. Roles, tady to mám. Jasně, stačí, když napíšeš čau, Xavi, CZ k tomu, 9, jo? A já už budu vědět. Tak, už tě mám. To jsem nechtěl. Ale ne. A DD takhle. Trošku špatně. Jo. No. Tak půjdeme jednou k Rashera. Tak. Xavi 9, tak. Moderátor, editor. Ne, protože by byla škoda, aby to zmizelo z Twitche. Takže vážení, mám editora, za to jsem vděčný. A v průběhu nějaké doby se bude zobrazovat
v popisku na YouTube. Nebo v chatu bude odkaz. No právě já tu jednu na plný obrátky. Přesně, přesně. Jsi na YouTube a mám konečně editora. Tak mi to aspoň ulehčí práci. Než se. Tak ready. Protože když to jeden podělá, pak ten druhý už to tady toho Gnashera nedám. Udělá nebo on. Nemáš za co se omlouvat, jestli se omlouváš mě. Tak, teďka tohle bude horší, já nevím kde je. Kde by mohl být? A pokud nechcete na YouTube čekat, než se vyrendruje stream, doporučuji Mixer, Mixer, nebo Mobcrash, hlavně Twitch. Nemusíte tam být logly, abyste si pustili video, nebo stream. A já do příště musím opravit ten voice chat tady. Já ho nenajdu zase. Tady není. $1351. No. Ne. Já jsem se probugnul. Fuj. Tak můžeš jít na jinou stranu a nechoď za mnou jak podsásek. Tak já ho mám najít, teda. Okay. Už ho našel, super. Skvělý muž. Hlavně ho nefajtit, drž se od něj dál. Co už je divný, Marty? No s tebou to prostě nejde. Taký Béďa zase vyhrál. Já myslím, že to našel. Pokud nevystřelíme, tak se to nepočítá, jo? Do prči. Vezmu tudy. Ne, tudy to nejde. Mart je prostě cheater. Já to jinak nevidím. Křičník pojď bedvík, jo, takhle to myslím bylo Marty, no. Kde je ten Chogar? Ne, vlastně Gnasher. Já nevidím ani jeden. Našel ho? Nenašel. Ne? A někde tady být musí. Asi jdu teda nalutit.
Redwig Gift, no vidíš. Já ho nikde nevidím, na to, že bych ho slyšel. Jo, přesně, nejdřív Larry dejte. Tak kde je? Má 9%. Aha. Jsem ho našel. Dávej si majzla. Vyhybej se od času a dupání. A do prči. Hlavně těm šokům, no. To ten Skullgen, neutrál. To bolelo. A nevidím. Hajzlik jeden. A s tímhle buildem jsem vážení nechodil, jo, takže nevím, jak funguje přesně. Kurňa. No tak. Larry, ono to napsalo moje pointy. To je dobrý. Nevím, že to bylo nějak give nebo points give a pak jméno, nějak tak. Dobrou, Marty. Jo, ne a ne. Proč mydlíš jenom mě? Už to zase blbne. Kurňa. Ne, zase ten glitch. Ještě mě nerozválcuje, ano. Já si vezmu pak neutrální barel. Ty krásy. To není dobrý vůbec toto. Vidíte to? Ten si prostě vybírá mě.
Uhni. A jako jinak green se drží, no. Já už nemůžu. Pojď. Nice kill. Ne. To snad ne. Pojď, máš šanci, pojď. Onem, pacha, uhni. To bude plácat, kdybys mě neměl zvedat. Ne. Dobrý. Díky. OK. To nebylo špatný. Tak bude někde vepředu. Mhm. Dobrá. V pohodě. Díky Xovi. Máš povolení uděleno, akorát to nemám teďka nastavený všecko, jo? Vytáhni ty zbraně. Do příště tam budeš. Pak se dohodneme, když tak na Discordu mě budeš posílat a dohodneme se. Nebo to nechám volně na tobě. Jak jsem ti psal. Edituj se srdcem. A díky moc zatím. Dneska už to řešit nebudem, jo? A je. Co je, vole, odkud mě sejmul? Teď bude jezdit, teď bys mě neměl zvedat, no. Uhni honem. A už ten neutrál s kulgem nedostanu. Kurňa. Pryč od mě. Uhni. O, super. A je to hotový. To je paráda, co vážení.
skoro byl, no. To je pravda. Proč nechcete jít z Larry tady, co? Boys. Trošku ještě přidám. Dobrá. Takže já to vidím. Já to zkusím s neutrálním barelem. Samozřejmě ten barel si můžete Dauntless. Xavi, Dauntless. Začíná to být hodně populární. A za další, nic tě neirituje, a je to prostě podle tebe. Tohle. 511. Jo, takže půjdeme Chogara. Já vám ukážu, který neutral s Kulgem potřebuje akorát bez třpitek, čistý prostě. A místo toho si vezmu Radiant. Tam si Lucky magazín. Tak budu rychlej, měl bych být rychlej. A tady co jediný mi chybí, tak je toto. Samozřejmě nemám na něj ohnivýho nic, což nevadí. Place. Sugar. Tak. Ne, blbni zase. Přímoc to řekne přesně. Když to napíše, tak vám to poví. Nech toho. No pořád nebudeš mít 80. Legion Trasa. OK. Jo, tady už nemůžu. Duelary good 15. Jdem na to. Želažení poslední fight tady z Dauntlessu. Pak dám, pokud vás to zajímá, jak jsem říkal tu strategii. Tak 523 power. Počkám, až se napojí. V pohodě, Xavi, v pohodě. Můžem? Tak za půl minuty. Vy musíte chvíli počkat, no, než se to uspí ten duel, abyste mohli znova. Mladou zbraň. No, tam taky to. No, už to nestihnu napsat. Ale reakce. Tyhle zase bouře. A co děláš? Tak, teď už se to počítá, už musím střílet. Jau. Střílej mu do ocasu.
Aha. To jsem se ani dorazil nehytal. A pro každého stejný šance. No tak hochu, nezlob nás. Marty, dávej si pozor, ať nepíšeš moc velkých dlouhých znaků, jo? Je to škoda, zbytečně bys dostal. Tak dělej už spadni, já chci ten neutral s Kulgem ukázat. No. Se daří, že jo? To je zase blbné. Au. Náročný počasí. Tak už přestaň. No. Zítra to bude dobrý. Děláš prdel, ne? No ne. Vstávej. No, to je tam nejde. Vám to neukážu prostě dneska, no. Blbné i dokonce. Přijde po mně. Ne, to ne. Aj zle dost. Malej, mrňavej. Jo. Je čas, abych s tím... Jo, nechci. Má ho rád. Jo, ale jako mohlo by to přestat. To jsem po těba, ale nechci. Jo, v pohodě. Já mám problém tady na streamu spíš. Dělá ta bouře, nebo já nevím. To dneska zrovna fast. Pak jakože blbne. Jo, v pohodě, Xavi, dobrý. Díky. Na hezkou noc. Chce se to uklidit, to implodování. Hele. Musím jít prostě od něj dál. Ahoj. Nehujem. Fuč, jo? Jedno co si dám. Máš mi dát jaký. Dík. Káte, jedem to išel. Tak. Já nevím. Bude dole? Nebo tady nahoře? Tak běž na opačnou stranu. No, to jsem fakt chtěl. No, možná vím, kde bude. To je už dvakrát za sebou bouře. Kurňa. Zde není. Zase to bylo Lukacu. To je ta burka. To se můžu si dát duel s tebou, já bych prohrál. Ale tak jo, až budu střídat za settler, jo? No to bude za chvilku čas. Takže v tom nevidím nějaký problém. To není.
A kde je sičák? No, Máš ho? Kam si vytvořil? Česko, hada. Našel zo. Kde je? To už být nemůže. Večo, Gare, kde seš? Tak bude v laguně. Wow. Kde pak je? Ne, už jsem zase uklik, jo. Můžeme, to už nudí. Na se ty. Mám ho. No ten vidím ho. Musíš jít podle puntíku. S tebou vyčůrám uchu. Takže já si to hodím vždycky blbě. Už zase hořím. On je v on to utěkne. Tam to pěkně. Jo. No, krásně. Pane, já. Jo, ale do prčic už. Ale něco z něj vypadlo. Už je to počítáme. Nechaj no. O, paráda. Ne. Neutral s fulgem. Do prčic. Taky. Kurňa, jsem si nepočítal. A ne, hoří. Tak už to vyhoď. Znamená 8 boss. To je taky hrál Larry. Ale o více. Myslím, že to je o ten post. Já se na to podívám. Tam bylo napsaný. To je oprava. To je zajímavý, Nechaj má už. Po něm. když jdu sám, že ho dám, to rychleji než takhle, když jdem ve dvou. Pojď pejček, no pojď. No pojď můj pejček. Můj pejček. Už ten ocas musí upadnout.
No, hurá. A mě nemá nic rybal. Jo. OK, jasně. Mě podal. Jo. Ty krása. No nic. Takže vážení, já změním ještě na chvilku hru. Pojdu spát. Protože když jsou sem tam lagy na streamu, tak to nebaví mě. Radši kouknu, jak porazím ty pinďoury. Tak. Málo peněz. Co to je za bejkárnu? On má normálně mě poslouchal, šel za mnou jak pejsek, no to jo, to vím, no. Takže, vážení, já to ještě přehodím, tohle není konec. Ale budu snímat obrazovku, takže vydržte chvíli. Nevím, kdy tam můžu mít anglickou klávesnici, co je fajn. Tak, česká. Tenhle to bude. Jenom malý okamžik. Jo, vidíš to. Tak mě pozvi. Mezi tím. Ne, ještě ne, ještě ne. Ještě bude hra. Jdu rozdrtit počítač. Takže tak, no. A dneska ne, zítra. Tak Larry můžem dát, že jo? Pokud jste neviděli stream, doporučuji, abyste se podívali, taky tam bylo chvíli něco jiného. Nevíš, okolko. A sledujte Instagram a budete vědět přibližně. Bude tam i datum. Nebo čas přibližně. A nebo když tam není, tak to je, že za chvilku bude stream. Hrajte radši o malý zatím, jo, než... Můžete i o 5. Z 5 se stane 10, z 10 se stane 15. Takže já jsem skoro rozdrtil tyhle ty. Jo. Ale nemám žádný hory doly. Tak. Ještě stojí něco? Jasně. Ještě to zlikvidovat další. Tak. Všichni vylezou z hrádu. Dobrá, tak zatím. No jasně, že můžem. Klidně opět. Tak to napiš, ale nedám akcept a zahrajem si jednu hru. Třeba přijdeš k něčemu lepšímu. Čekám.
Porazil. Klidně o 10 můžem. Teďka mám napsat, jo, akcept, jasně, v pohodě. Tak. Tak. A nebo tam mám napsat, jak se to píše? Akcept a napsat jako co? Já jsem to ještě nehrál, takže jako že by mohl napsat. Jo, takhle, ono to pak někoho vylosuje. Leros to Larry vyhrála. Gratuluju. Ne, jo, hraje se o 10. Takže můžeš dostat 20? Takže. Ne. Jo. Tak gratuluju. Okay. Já ji neporazil. Získal si 15, pěkné. Tak, už jim jdou rozsekat ten domeček. Jak to tady vypadá? 16 ryb. To čuníci. Slot point, to máš něco jako ruletu, dalo by se možná říct. No, nebo automat jakoby. Vsadíš, buď vyhraješ nebo prohraješ. Takhle je to asi myšlený. Slot je automat, no. Karnou ti jakoby 3 stejný a můžeš získat trojnásobek, dvojnásobek. A už je to moje. Nevím, snad jo. Zkus to. Ještě to zatím nikdo nehrál. Takže ti neodpovím. Tady postavím farmu.
Nic se nestalo, možná je to pro víc lidí. Já to zkusím zjistit, jestli si na to vzpomenu. Tyhle jsou jasný. Samá voda. A tady by něco mohlo být, ne? Kámen. Já se na to musím podívat, jako všechno nemám vyladěný v hlavě, nebo i normálně. Takže nevím, jak to funguje. Ne, to píše špatně. Nemusíš to psát velkým, podle mě. Já už tady fajtěj ty z vedlejšího. Díky Triharde, vítej. Na piči. Co 5 minut, Larry? Jo, to seš ty, ok. Jinak to stejně dopadne, že skončím jenom na Twitchi a na těch lepších, kde je lepší kvalita. Ty to přejmenuji. Že vážení, když splním 3 lidi, nebo 4 budou na chatu, tak budu mít moc Prime a vy budete mít ještě víc potom výhod. Ale nevím, kolik musí být followů. A vy si třeba budete moc předplatit, že jo? Je tu někdo? No, u mě, oni jsou tak různě na všech stranách. Tak. Že jim to nezničili. Zničili. Ty už se tady rozšklebujou. To neuši. Já nemám vojáky, to prčit. Já musím zaútočit sem. Tady jsou jenom 3. Jsme poumírali. To není dobrý toto. Je. Takže to nemám navázaný. Kopej mu prdel. Ne, on mi ho zabil, oni mají lepší výbavu. Stále staví. Dobře, já to zkusím lajznout, postavit zlatý důl. Tady docela pomalu stále načítává. Tak si to můžeš pozměnit, že jo? Takže tam, když přijdeš, tohle, co oni to postavili, tak máš automatickou kvalitu, nebo tak nějak. Kundy mají farmu.
Je zajímavé. To hoši. Je jenom jeden. Tam tady už mám dobré cesty. A ostatní napřed. Já to musím nějak tady zabezpečit. Farma. Já nemám důl na měč, jako to je docela napět. Železo teda. Musím uvidíme, co provedou. Postavím. Tady nemůžu. Místa dost, ale než tam dojdou. Chceš tulery? OK. Tak dobrá. Run smelter. Mlín, pekárnu nechci. Táhnu sem. Vůbec se mi nelíbí, jak se tady roztahují. Mám vojáku. Jednoho. To není good. Když odejdeš, samozřejmě o ty pointy věrnostní body nepřijdeš, jo. Ale potřebuji zničit. A nemůžu útočit. Je na to potřeba pořád koukat, protože to přibývá postupně po nějakých pár minutách, nevím teďka přesně. Když máš odběr, odebíráš, sleduješ, když na stream seš tady třeba, já nevím, hodinu, tak dostáváš víc, když jde odběratel. Když tady se má voda. Kolik toho mám? Ale krev se už. 3 kameny. Kde je ten kameň? Ještě nepostavili. Co jsi našel?
kombinace. Tak jo. Jak se jmenuje tahle hra? Settlers. Píše se to Settlers 2. Ale vem si, že než někoho porazíš nebo počítač, když to vypadá, že bys mohla třeba vyhrát, tak se mi stávalo, že se nakonec oni neměli skoro nic, tak mě porazili. Ve 3D už je to takový divný. Není to hned, je to pořádný, můžeš to u toho relaxovat, povídat si a všechno. Pár streamů jsem z toho dělal, takže si můžeš podívat i na část kampaně. Ne, nehledej mi vodu pořád, to já nechci. Tady to můžu vyrušit. Ten už nefunguje. Tenhle taky už nejede. Kde se rozcapujou pěkně. Jen se raduje, že našel vodu. Bez jídla, ale maká. A tady nikoho nemám. Mám mincovnu. Nemám. Nemám mincovnu. Bych ji postavil. To bych o ní nepřišel. Tady můžu postavit. Mincovna. Než tam dopraví čluníka. Já na ně potřebuji zaútočit, jo. Tady už nemají skladiště, protože jsou vykuchaný a tohle je jejich. Tady kousek mají. Tady tak všechno, ale tady jsou pak ty zelený. Člounk nepřijel. Počkat. Uvidíme, jestli to zareaguje. Maser hraje. Jo, až 10 000 můžeš vyhrát.
Dobrý, ne? Ještě mi to nepřišlo, že? Že to píšu dobře. Já občas zapomínám. Už nemám lidi, že by ani dřevo není. Proč? Teda jaký query? A dřevo rubec. Kasák ten jede dobře, ale nemůže sázet pořádně. Můžu zaútočit. Musím zničit tohle. Nebo tohle mě ohrožuje. Duel M? Co o Duel M, Larry? To nechtějí postavit. A proč? Where the finds shows. Mám se fajtej, já se na to nedívám. Jo, mám to. Paráda. Stavíme silnici. Sem. To nejde. To. Tak k tomu. Ty mají blbě prostě. To zbourám se nic. I když to by mě pak mohli zabrat, že? Takhle. Very good duel, tak cooldown. Já teďka nevím, počkej, já se Larry podívám. Vyhráli 115. Se trošku ospalej. Zase si měl dát akcept, že jo? Já zase se mě tady ptala, no mě už se tam nezobrazuje to později. Jo. Možná to píšu blbý. Už to stejně nefunguje. Už jsem nestihl určitě. No. Už je pošta. Hezké. Vidíš, už stoupáš. Teď mě to postavte a nezlobte mě. Tak. Farmu to ne. Tak máme vojáků.
Kolik to je? Možná někdy za 50 let zasážu... ne, to dřív. Neboj. Hedvík taky tady třeba není, že jo? To jako dřív. Mám jednoho, aha. Šel do skladiště. A už mi jde. Tady to jako není propojený, nebo? Za 50 let ne. To, co má být, jo? Má asi... za měsíc, možná za 2. To tady taky většině třeba není, ale teďka poslední dobou jako, že chodí víc. Když nemá čas, nebo má čas, napíše, hele, já jdu, musím něco doma, v pohodě. Co ty čuňata? Vody dost. Já bych rád zaútočil, musím počkat, až se mi doplní stavy. Jo, to už půjde. Větší šance. Zaútočím na tohle. Jestli to půjde. Ne, to nejde. Tak tady. Teď mě to irituje. Nemůžu ještě. Tak to jo. Hlavně, že se vynáší a někdo to neodnáší. Jo, tady budu mít muly a koně. Je to postaví. Vím, že jsem poslal jenom euro. Hele, Larry, stejnak moc krát děkuju. Nemáš se za co omlouvat. To je v pohodě. Já si cením každé korunky. Nebo i kdyby to bylo 10. Takže asi tak. Moc krát děkuju. Nic se neděje. Všecko v pořádku. Takže já je nemůžu napadnout, ok. Tady. Mám jednoho. Musím mít plný stav. Tady je to o tom... Ano, děkuju, podpořila jsi. A moc si toho vážím. Nebo já nevím, co bych měl říct. Jsem rád, že chodíte na streamy, takže vám můžu odpovědět, pokud se nezakoktám, nebo tak. Všecko super. Tak i kdyby to byl 10. To je úplně jedno. Nebo kdybych dostal medvídka plišovýho. To by mě taky nevadilo. Takhle nějak mi to nefrčí. Jak jste na tom vážení? A do mě všechno donatnul, třeba asi dneska mě donatli
Kde by to mělo být? Napsaný, já to teďka nevidím, já se na to vypnu, počkej. A to záleží přes to tež. Kde jsou? Takže, Larry, ty jsi mě donejtla. A hostoval mě Saber. Konce kolik zpráv jste napsali. No, je to trošku různě rozházené. Takže jak v tom SMS pásku, pokud posíláte přes SMS páse vlastně SMS donaty, tak se zobrazujete tam, byste se měli zobrazovat SMS donate. Takže tam je všecko napsané. A jinak se to zobrazuje. Pošlete Paysafe card, což Larry udělala, takže to funguje. Tak se vám to ukáže, tak se mi to ukáže tady v typingu. Jo? Když pošlete, tak je to KME, SMS prostě donate, tam se mi to ukazuje zase jinde a mělo by se to ukazovat i tady. Takže je takhle. Tady followy, všecko tady. Jo? Ono se to pak aktualizuje. Tohle funguje i na kreditní kartu, na ostatní a tak. Tak jo. No, jak já jsem tady na tom. Teď to vypadá, že já snad tady postavím skladiště. To nenosí tak daleko. Že oni to musí odníst. Odnesou to sem, do paláce. A z paláce to nesou zpátky. Což udělám. Jestli to půjde. Tohle ne. To pokud mi ho postaví, že jo, to skladiště. Takže sklad. Já to mysnu. Storage. To není tak daleko. Vidíš, 135. Je tady prděj jako... Tak oni se jmenují, tady můžu zjistit lidi. Tak tu. Ne? Jo, zelení. Nejsou žlutý. To bude Brutus. Brutus na mě tlačí, je fialový, jsem skoro vymítil. Jsou tady. Tady ještě. Takže asi tak, no. Já bych potřeboval tu mincu, no. Co tady, já to tady nemám propojený, aha, proto se mi to tady nestaví, super. Tak, já ještě to propojím takhle. Jak to nejde? No. Jak to, že nejdeš? To mělo jít. Tak. Nechci vlajku. Piloti líp s Bedganem skončil. Jako já se mu nedivím, že jo. Co mu tam schválně dělali, tak to by asi natrklo každýho. Piloti lítá, že Bedgan skončil na YouTube, já jsem mu to vysvětloval. Proto mám svůj názor. A on se vyjádřil k tomu a já jsem viděl jenom kousek, takže... A dál to rozebírat nebudu.
Má proto důvody. Sami jste slyšeli, nebo i Larry, ty jsi slyšela, že on konečně mohl spát, jo. Teď oni chodí tam jenom žebrat, k němu chodili, místo aby se chodili dívat a nikoho neuráželi a byli sprostí, protože měli tu možnost hrát třeba ty kostýmky. Já nevím. Já bych v reálu vohnul i rodiče, napácal jim holou rukou přes zadek prostě. To je můj názor, nikomu to nevnucuju. A Batganův názor a jeho prostě proč to udělal, má určitě proto 0000, super. Proto důvody, jo. Takže to je všechno. Někdy se stane, že nebudu aktivní, tak neznamená, že jsem skončil, jo. To se stát může. Když budu chtít skončit, tak to oznámím. Dělám video, bude tam vylepený, ano. Hotovo. Tak. Když ty děcka by se měly naučit psát, počítat a chodit místo na záchod tak do nočníku, protože to neumí ani mluvit. Ahoj, je mi 6, počkej, ahoj, je mi 10. No tak jako, omg. Neumí to psát, neumí to nic, neumí si to ukrojit chleba. Co bude dělat v životě? Tak dál, já bych mohl pokračovat. Abych to postavil do latě, tak tady máš tohle. Rozdělený oheň bez papíru. Žádný sirky, žádný zapalovač. A dozvíte se, to nejde. Polip si prdel. Cože? OK, tak běž do lesa a najdi si tam jídlo. Chci udělat polivku. A přines babky, jo, aspoň. Nebo hřiby, nejlépe hřiby. Kozáky. Udělám omáčku ještě. Jak se to dělá? Můžeš mi prosím tě říci, jak se točí, jak se pouští kohoutek? Cože? Ne, dost, já se o tom bavit nebudu prostě. Vagina volvales mentales, no, jako F-mor, co byste chtěli. Chodící mrtvoly. Lidi. Děti vychovávají děti. A ve škole? No nevím. Dneska jsem viděl výměnu, vlastně včera výměnu manželek, no ty vole, to byla porodnice do bláznice. Tak co, stavěj? Tady vypadá, že mi to skladiště možná postaví. Jo. Paráda. Nevím, jak chceš ukázat. Takže, nevím, no. Já jsem tam chtěl vyslat. Můžu vyslat jednotku? Aby to tady zrušili? Ne. Jak se jmenuju na Twitchi bez toho? Máš to tady znázorněný, ne? Odendej místo. Prostě maser.cz. Jo? Na Twitchi. Na Mixeru taky, ale na Mixeru musím počkat jeden den, než tam dělal nějaký úpravy, abych tam mohl streamovat taky. A jinak na Crashe, pokud chceš se dívat přes mobil. Takže asi tak. Jsou travové. Tady lesák už krásně sází, ten jede na lovec neloví, není zvěř. Jo, lesák lesí, všechno kosí. Aha, tady nikdo není, ale postavili to konečně. Nečekal. Už si taky začalo makat.
No, možná zítra stihnu i Minecraft vlastně dneska. Má být co? Tady má být hrán, takže by se mi to rozšířilo až sem někam. To by byla bomba. Mám zase dost šutrů. Až tam bude to skladiště, tak oni ho začnou naskladňovat. Jako je to tady. Tady je prázdný, už ho vybrali. Cože? Láva. To je super. To. Říkej mi, že nepůjdou zaútočit hoši. Nepůjdou. To moc daleko na ně. Tak jsem jo, taky ne. A tady? Tady zaútočit nemůžu. Tady jo. Jo. Ale to asi nevyhraju. Na to uknem. To získám, je to hotový. A jedna rasa vymřela. Takže asi tak. Tak pojď. Ne. To tam skáčou nějaký čerti. To je náš, vyhraje. Nevyhrál. Jsou nějaký silní. Drží zuby nechty. Nemám vojsko. No bych si to taky uložil, že? Můžeme jednou zahrát ještě. Nevadí jako Larry. Klidně zahraju ještě duel. Musíš to napsat normál. Jak to tam je. Máme jednoho vojáka. To je hustý. A tady se rozlejzají okolo. To je ještě hustější. A už mě tady okupujou. Tak a teďka mám napsat akcept, že jo. Jo. Křičník. Jo. Tak jo. Tak vyhraju 10. Nebo prohraju. 2 minuty musíš počkat, no. Já jsem vyhrál. Jo. Dobrý, a 10 výhry, 10 výhře. Super. Tak. Už to postavte, jak chci ten železný iron. Železný iron. A 135 myslím, že jo. Tady už to taky nastakovali. Takže teďka já jsem vyhrál. Takže když jsem na ploše, není tam zvuk, nedivte se, jo, není to žádný bug. Takže na Stream Elementu mám 135 lomeno, jsem leaderboard. Tady mám 260, takže jsem vyhrál, myslím.
A věrnostních na Streamlabsu 9495. To je hezký, ne? Ne, už ne. A tak jo. Dobře, ale naposled, jo. Já nechci, aby mi tady lidi. Dobře, chceš výhru, já vím. Nemusíš psát master, co zahraje, myslím, velkým. Tak jo. Co z meťouři postavíte? No teďka si vyhrála ty. Deset. A tady už se staví. Ne, tohle nechci. Tak jo. To je dobře. To je 45, hezky. Já už nehraju. Pak nebudu mít bodíky. A tady se taky už staví. Konstrukce, paráda. Už se to rozjelo. Dobře. Zavřu. Ne. To není pro mě. Počkej, chceš dát 8 balls? Ne. Jak se tady rozšiřují. Oni stavějí farmu zatím, což je docela dobrý. Tady bych měl tohle pak zničit. Já potřebuji tohle. Tohle nemají propojený. Takhle vy jo. Lol. No ty už musí být taky hodně velký. Co by likvidovat tady teraz? Já ani nevím, co to je. 8 boss, já to zjistím, já už si to nepamatuju, já jsem to četl. Je to taky hra. Ale do výboru kolik lidí. Hnedle 2. Co už mám nějaký vojáky? Nic. Prosím, můžu to zničit? Ne. Taky ne. Nechcou se vzdát. Já už za chvilku půjdu spát, já už taky končím. Tohle uložím. Za 5 minut. Mě dostaví tady. Armor. Tohle se nedostaví. Jsem taky happy unaven. Ne, už tam nesou rybu. Já jsem si zavřel mapu.
Vůbec se mi to nelíbí, jak se tady rozcapujou. Pozor, padá strom, vole, já vím. Máš ho pod krkem. Vy nevíte, co je vole, tak to je úslepic. A už se zase maká. Jeden chleba začali pít, super. Bude zase uhlí. Paráda. To čuňata. Čuňata zatím zase nestagnuju, ale už jsem nějaký měl. Iron smelter. Okay. Pila jede. Takže dřevorubec může kácet. Zahradník, nebo jak je to? Jsou dva, jako... Co jsou hladoví, tak proto nepůjdou útočit, že jo? A už to postavili. Tak buď budou dělat ten důl, nebo jo, konstrukt, tak to tahají k tomu. 140, žádný maso. Zadarma to asi. Na tohle reagovat nebudu, víte, jinak na chvíli na streamu. Je na tobě, jestli se chceš dívat nebo ne. Tak. Takhle to nefunguje, víš? A příště už to tady nepiš, jo? Proč nelovíš? Já tě pozastavím, když nelovíš. Tak, tohle by bylo. Tohle lidi nemají rádi. Já to řeknu jenom, abys to pochopil. Jsi mi skutečný diváky? Už to pochopil? V pohodě? Tak. No nic. Chvilinku, vážení. Takže poslední save. A já pro dnešek končím. Takže pokud byste chtěli, samozřejmě, že zítra může být ještě Settlers. Plus ve streamu jakože dodatky. Nebo i bonusy. Když budete chtít chillovat a kecat a psát, no tak není problém. A jak bych řekl, steletele, nazdar! A krásnou noc. Takže vám všem krásnou noc. Já se s váma loučím. A děkuji moc krát, že jste tady byli. Takže dneska sledujte Instagram. Mnozí z vás nevíte, máte všechno v popisku, jak by se vám zobrazil Instagram. Jinak stačí najít Instagram laser.cz. Toť všecko. A jdeme zizat, ano. Nespínkat. Tam se dozvíte, když se tam objeví náhled, bude tam datum, budete vědět, že to je prostě tenhle den. A třeba v kolik. Když tam nebude čas, nebude tam uvedený, tak stream bude maximálně do půl hodiny. Tak.
Toč všecko. Krásnou noc. Vám všem, na všech platformách, na Twitchi a tak dále. Matematy, už by to dávno zabalilo. Dobré,